Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás v divadle Za plotem. Jsem moc rád, že jste trefili, že jste překonali ten plot a dostali se až sem. Jsem moc rád, že vás přednášky Pierre Lacheze tak baví a zajímají a že je o ně takový zájem. A když jsme přemýšleli nad tématem dnešní přednášky, tak jsme zároveň hledali prostor, protože náš oblíbený prostor ve škole Horáčkově byl obsazen na jediný možný termín, kdy tato přednáška šla udělat. A nějakým dílem osudu se objevilo toto divadlo. A s ním přišlo samozřejmě i to téma. Původně já jsem prosazoval téma, který by se jmenovalo Kdo je tady vlastně blázen, když jsme v tomto místě. Ale pak jsme to nějak změnili nebo upravili na ten název, jestli nás dnešní doba vede k zesílení nebo k zešílení. Že tak malý rozdíl, nebo tak taková jemná niance mezi tím, a může to zapříčinit ten jeden háček, jestli kam se dostaneme, kam nás to navede. A kdo ještě máte tu sílu a sledujete média, veřejná zprávy, tak mě asi dáte za pravdu, že otázka, kde je tady blázen, jestli tady v tom areálu lidí, nebo v tom prostoru za plotem, že se to těžko dá rozlišit a ta situace, že je tak zvláštně vygradovaná, že je otázka, co se vlastně děje a jak se v tom vyznat. Já mám velkou radost, že to můžeme tady brzy s Pierrem probrat. Před chvilkou jsme probírali, jak čím dál víc smrdí pivovar na Smíchově a že to je znamení, kam ta společnost spěje. Ale dokud to pivo budeme pít, tak prostě to tak bude. No a to rozlišení, jestli k zesílení nebo k zešílení, pro nás je naší cestou, protože víte, většina z vás, že máme zvukové lázně a zabýváme se muzikoterapií a vždycky každou přednášku uvádíme nějakým zvukem, protože jsme přesvědčeni a i z praxe víme, že to funguje a že ten zvuk nás přivádí k sobě. A kdo jste tady opakovaně, tak víte, že jsme hráli na různé nástroje, zpívali jsme mantru a mnozí z vás jste byli na nějakých našich seminářích a různých pobytech, tak víte, jak to funguje, jak to je silný. Vždycky to má ještě ten efekt, že nás to trošku sklidní, zjemní a připraví na přijímání těch informací nejen hlavou, ale i srdcem. Tak stejně i dneska mám tady na takové vyladění, zahraju na tenhle krásný nástroj, který možná není vidět, ale já vám ho takhle tady nakloním. Vypadá takhle. Ten pohled není tak důležitý jako ten zvuk, ale zkuste si teďka jenom tak se uvelebit, pustit všechny myšlenky a všechny starosti, jak, co jste zažili během dne, než jste se sem dostali. A jenom vnímejte ten zvuk a užijte si ho a nalaďte se. Thank you.
mučení starého medvěda ukončilo toto hudební, tento hudební úvod. Věřím, že jste teď dokonale klidní, dokonale připraveni na příval informací. Jen ještě doplním, že tohle všecko a tyhle nástroje jsou pak k vyzkoušení a pro vás k naladění. Pozvánka na letní hudební dovolenou a do Dajány na hraní a zpívání s takovýmito nástroji léčení. No a teď už je nejvyšší čas pozvat na pódium Pierre Lachaise s kávičkou a Milanem Buchtou. Těch vzorně stojí a čeká na vyzvání. No, když jsem viděl zaparkovanou vanu před divadlem, tak jsem věděl, že jsi tady. Takže úvodník máme za sebou a středník nás čeká. Chceš mikrofon nebo budeš mluvit taky z patýrka? My to chviličku zkusíme. Slyšíme ho? Vy jste teď ohluklí asi z tohohle toho, ale zkusíme to, protože akusticky to vždycky má lepší sílu a začněte se hlásit, když nebudete slyšet, ale zkusíme to. Já bych jenom ještě, než začnu něco říkat o knihách, o kterých mluvím rád, tak navážu jenom na Dana, protože to, co tady s náma udělal teď, bylo aspoň pro mě tak nesmírně příjemný, že jsem si vzpomněl na ten moment, kdy jsem ležel s jeho ženou. Jak se to říká? Jak jsem ležel na tom prkně, takovým tom zvukovým s tím, to má struny ze spodu, jeho žena mě si mě tam položila. To je takový větší, tak, vypadá takhle. To byl hodně silný zážitek, takže já teď říkám, že slehávám s Danovou ženou občas, protože ono to, tam si lehnete, jste na tom prkně, na tom dřevě krásným, pod tím jsou napnutý struny a ona takhle za hlavou vám hraje do tý, a to proniká celým tělem. No. Jenom jsem si na to vzpomněl a tady ten zážitek byl jemně podobný k tomu. No, občas je potřeba s někým ulehnout někde. Je to lepší vždycky. Je to. Já bych vám chtěl teď říct, že vůbec to není jednoduchý úkol tady začít, protože je toho teď na mě hodně docela. Pardon, já se trošičku naleju jenom, jsem si neuvědomil, tak. Tady je sucho. Stala se mi totiž taková docela zajímavá věc asi před 14 dny. Byl jsem ve vaně, četl jsem cestu. Já si přehodím knihy. Četl jsem cestu, jo, protože tak zrovna není tak vyšel čas a kameramanům se omlouvám, že pobíhám, ale nedá se nic dělat. Jo, ještě jedna věc, ještě vsuvka. Jedna paní mi napsala, pozdravte nás občas do kamery, takže i divákům u obrazovek přeju krásný den. My to máme dneska složitý, doufám, že u obrazovek je to jednodušší, my jsme totiž v Bohnici. A všechno tady okolo není úplně normální. Jo? Všechno, co tady prožíváme, je takový zvláštní. A já právě jsem si říkal, no, jestli to dneska budu říkat a bude tady nějaký zřízenec, tak už odsud neodjedu. Jo? Protože já vám řeknu, co se mně právě stalo. Já jsem četl tu cestu ve vaně a neměl jsem tenkrát zapálený ani svíčky. Protože normálně mám za zádama, abych četl při těch plamenech, je to lepší. Měl jsem puštěný jenom červený světlo. Ani jsem tam nic nedělal, žádný vůně, ani sůl, myslím, jsem tam neměl. No úplně na prasáka jsem tam byl. Jednoduše jenom ve vodě, prostě čisté. Uboze prostě. A četl jsem tu cestu, už jsem byl teda, musím přiznat, v těch fialových kapitolách, těch posledních, kdy už opravdu to v té hlavě víří a tělo prostě se raduje z toho, co se děje. A najednou, já nevím, jestli to mám říkat, že? Ale tak, jsme blázinci, takže klidně si můžete udělat obrázek sami. Se mi zjevilo božství. No. Je zatím dobrý.
Že to je božství, o tom jsem vůbec nepochyboval, protože ono takhle na mě i rovnou promluvilo, ale co je totiž fenomenální na tom pro mě, zajímavý, proto to chci říct, je to, že polovina světa zmizela, prostě přijelo takový akvárium, jo, půlka koupelny byla najednou pryč a celá ta druhá polovina byla prostě stěna, která vedla pořád pryč, pryč a pryč. Já jsem si říkal, aha, to je možná ta, to je ta nerozlišenost toho božství, co mě Pierre vždycky říkal, božství je nerozlišený, tam není nic, co by si jako to jak zrnění na obrazovce, já jsem si to pořád nějak představoval, vypadalo to úplně jinak, ještě než mi to vysvětloval, ale vlastně úplně přesně tak, jak to vysvětloval. Taková ta nejasná jakási hmota, která ale vlastně mluví. Mluví zvláštním způsobem. Samozřejmě to celý, prosím vás, je moje psychopatická vize. To božství určitě nebylo. Jo? To pro ty, kteří si teď myslejí svoje. Jo? To je taky dobře. Takže já jsem se začal vlastně ptát, já jsem říkal, co jako, proč jsi sem jako přišel, jo? Proč, co tady jako děláš? Ty jsi přišel prostě proto, abys mi ukázal, jako kdo jsi. Furt jako bylo takový, jo, ty vracely se mi ty myšlenky, těžko se to, hodně se to těžko reprodukuje. A on mi říká, když jsem se zeptal, ty jsi tady přišel za mnou jako přítel, nebo jako kamarád, nebo jako bratr? On jako jo, to je ono. Zajímavý bylo, že já jsem si vždycky dřív představoval, že božství je potřeba se bát, že božství je něco silnějšího. Přišla úplně rovnocenná nějaká bytost, akorát byla velká jak u vesmíru, tu druhou půlku moji nechala, tak jak byla, tu vanu nechala a říká, já jsem ti přišel ukázat, co to je partnerství, co to je vlastně ten vztah, rovnýho s rovným. Není žádný nadřízený, to neexistuje. To děláte vy. Jo? Upozorňuji, že interpretuju ty slova, které mě běžely někde v hlavě. Jo? Těžko, hodně těžko se s tím pracuje, takže se vám snažím předat jenom tu energii toho, co v tu chvíli bylo. A já jsem říkal, a když my takhle budeme spolu komunikovat, tak co se stane? Říká, no tak bude všechno v pořádku. A já jsem říkal, když já teď tady jsem, tak co já jako pro tebe znamenám? A on mi říká, já bez toho, aby jsi byl ty tady, neznamenám vlastně nic, to mi k ničemu není. Takže já jsem pro tebe důležitý? Říká, ano, stejně důležitý, jako já jsem pro tebe důležitý. V tomhletom vztahu to je jediný možný, jak můžeme žít. Omlouvám se, že hodně těžko hledám slova, protože když jsem to zkoušel, jsem se to nějakým způsobem, pokoušel jsem se to reprodukovat Pierrovi, tak ty slova se hledaly trošičku jednodušeji. Ten stav byl tak zvláštní, že jsem si uvědomil, že to božství tady je pořád a pořád a pořád a že si přijde zjevit se ve chvíli, kdy nás to vlastně může nejvíc překvapit. V takovou úplně přiblblou chvíli, kdy je člověk ve vaně. No a já jsem teda tu cestu potom dočetl, běžel nějaký čas a dneska samozřejmě jsem šel do vany zase a říkal jsem si, ono možná zase přijde. Takže už jsem se připravil líp, 7 svíček, takhle tři, jedna velká, takhle uno, abych měl světlo, začal jsem číst. Najednou jsem koukal, ještě 2 svíčky nezapálený, takže 9, zapálil jsem všechny. Dal jsem tam kopál, pěkně jsem si zapálil, voňavej. Dal jsem tam dračí krev dneska, protože indiáni velmi rádi s tímhletím pracují, mě to hrozně voní a uvolňuje to celý ten prostor. No a říkal jsem si, no tak přijde to, nepřijde to, četl jsem psychologii souhlasu. Tak jsem také to četl pořád, já si to jenom tu cestu na chvíličku odložím, že to bylo také jako předtím. A četl tu psychologii souhlasu a najednou četl jsem ji úplně od začátku, protože jsem ji přivezl dneska z tiskárny. A říkal jsem si, kdy už přijde to božství, to byl takový krásný rozhovor. Tam je fenomenální na tom je, že ta odpověď je vždycky klidná, vždycky přesná, až tak přesná, že ji hodně těžko, já ji téměř nedokážu reprodukovat. Ale je to něco tak hladivého, něco tak příjemného a tak přirozeného a samozřejmého,
že najednou chápu, že vztah nadřízený, podřízený, vlastně nevím vůbec, proč bychom ho měli dál podporovat. Vztah vlastně, kdy někdo někomu určuje, hlavně emocema například, něco, co se smí, nesmí, zvláštní. Od té doby to vůbec nechápu, jak je to možný, že se to děje. To, že to někdo zkouší, ještě pochopím, ale že mu na to ten druhý kejvne, to nechápu. Nemocných lidí je dost, že jo? Psychicky, jak říkal Dan, to je jasný. No a já dneska tak přemýšlím a říkám si, kdy to božství přijde. A zalehlo mě v pravý muchu. Ty jsem si říkal, tak to není ta cesta. A všechno tam bylo nachystané správně. Takže jsem vám tady chtěl říct, že přesně takový ten návod, jak meditovat, jak se setkat s božstvím, tak rozhodně teda 9 cvíček, kopal, dračí krev. Ne, takhle to nefunguje. Přijde si to, kdy to chce samo, překvapilo mě to a pořád další dny postupně to na mě dopadává, protože tváří v tvář téhle energii, kterou já jsem mimochodem zažíval například s mým dědečkem, kdy tam to srdce je tak velký a tak otevřený, že najednou člověk musí být hamba z toho, jak žije a co dělá, jak se chová k druhým, jak vlastně se někam tlačí, jak si z toho společného prostoru pořád ukrajuje a bere, aniž by myslel na to, co tomu společnému prostoru dá, protože my jsme tady všichni společně, že? My tady nemůžeme jen tak prostě pořád jenom něco dojít takzvaně a nedávat, naladit se na to, co je nejdůležitější. Mě právě v poslední době nadchla moje nová paní zubařka, protože ta se prostě ladí na tými zuby, na tuto vidím na ní, jak ona prostě chce a chce a chce to udělat tak, aby to bylo pro mě nejlepší a to je taková radost. Konečně někdo mě nechá rozhodnout si o svých zubech a udělá to tak, jak se domluvíme. To je nádhera. To je druhý člověk teprve na světě, kterýho jsem takhle potkal. A já bych vám chtěl, protože teď se to tak zahustilo, ono to božství, když přišlo, tak já jsem byl taky takový. Trochu vstanou ty chlupy na těle, trošku člověk čeká, co bude, ale najednou se rozhostí takový ten klid. Já si myslím, že totiž to božství je v každém z nás a že ho umíme nějakým způsobem dávat ze sebe ven. Umíme navzájem si předávat to nejdůležitější, to božský, protože možná to slovo je akorát hloupý, protože za poslední dobu se to slýchává všude možně, ale není to úplně ono. Tak to božství, já tím myslím to nejpravější, to vesmírný, nebo jak se mu říká. A já bych vám chtěl ještě říct jednu věc. Když jsem právě říkal kamarádovi, že jedeme sem na přednášku do Bohnic, tak on mi říkal, no jo, tak to už si vás tam nechají. To je úplně jasný, protože to, co vy říkáte, tak to jako, to jen tak někdo neskousne. Jo, moje žena ta je zblblá, to jo, ale to jako na mě to neskoušejte. Až vás tam uslyšejí, tak si vás nechají. Tak jsem si na to teď vzpomněl. Já jsem si totiž dneska v té vaně ochutnal tu psychologii souhlasu úplně od začátku a začal jsem úplně netradičně, což normálně nedělám, a začal jsem tím způsobem, že jsem začal číst předmluvu. Předmluva Pierova neznamená, že řekne pár věd, to on ne, to 11 stran mu stačilo tentokrát. Musím ale přiznat, že i když jsem tu předmluvu už několikrát četl, tak znovu musím konstatovat, jako bych ji nikdy nečetl. Znovu jsem tam našel takový záhadný věci, že jsem se musel sklonit nad těma, já bych to řekl, trpělivostí tohoto písma, který i nezná Bohovi něco sdělí, a až trošičku otevře jedno oko a čte to znovu, tak tam zase najde a zase najde a zase najde. Že to je vlastně taková kniha pro jak pro blbý, tak pro ty rozumnější. A já jsem si říkal, abych vám nějakým způsobem přiblížil fenomenálnost této knihy, tak bych vám kousek přečet. Protože co já můžu tady udělat jinýho, než že tuhletu knihu takhle nabídnu do nějaké kamery, aby i jedna babička říkala, krásná babička, moc krásná, mohl jsem si ji i pohladit, byla hrozně ráda. To je taková radost hladit takovýhle lidi, protože to ona se už jenom usmívala, asi už věděla svoje. A říká, víte, já bydlím hrozně daleko, já to mám všude daleko. A přitom já nevím, jestli
jestli jsem si to vůbec zasloužil, si pohladit takového člověka. Je zřejmé, že stále žije dost lidí, pro které skutečný svět je ničím. Tak znovu. Už se na vás naladím ještě trošičku víc. Je zřejmé, že stále žije dost lidí, pro které skutečný svět je něčím, čemu se raději vyhnou. Takový svět totiž skýtá reálná nebezpečí. Je riskantní v něm žít. Je však velice naivní myslet si doopravdy, že takovému světu lze vůbec nějak uniknout. Přesto se stále naivně pokoušíme jej obcházet velikým obloukem, často jen proto, abychom se nakonec přesvědčili o tom, že se ocitáme uprostřed situace, které jsme chtěli uniknout. Je také naivní myslet si, že tento svět je světem beránků, jejichž úsměvy a přátelská náruč jsou připraveny nás vždy utěšit. Pokud chceme porozumět tomu, co říká Lorenz o vnitrodruhové agresi, měli bychom si také všimnout jeho sdělení, že právě u bytostí, které nejsou přírodou vybaveny silnými zbraněmi, na rozdíl od dravců, je vnitrodruhová agrese velmi silná. To může vysvětlovat lecos asi mezi lidmi. Máme všechny důvody předpokládat, že ačkoliv jsme přírodu zastoupili a zapověděli jsme sami sobě užívat nevhodně zbraní, kterých jsme se zmocnili, přesunula se naše agresivita v lepších případech na pole psychologické. V těch horších právě zbraně hromadného ničení velmi komplikují naši společnou situaci, kterou ještě zhoršuje neprůchodnost převážně mechanického civilizačního způsobu. Agresivita se přesunula na pole čistě psychologické nebo ekonomické. Je snad jistou nadějí právě ve smyslu přeorientování agrese jiným nežli původním směrem. Zde především odkazují k motivační analýze Konráda Lorence. Všechny ty hry, které spolu hrajeme, často aniž bychom o tom věděli, mohou být pro nás také ventily této agresivity. Můžeme mít dokonce pocit, že zastupujeme vysoké ideály, že potíráme zlo v samotných jeho kořenech a přitom se jen zbavujeme energetických přebytků a bojujeme o výhodnější pozici. Je to jistě krásné věřit v dobro a v to, že na nás čeká lepší budoucnost a že je také krásné, že vlastně každý z nás je přinejmenším vnitru přesvědčeným bojovníkem za dobrou věc, ale přece jen, když budeme pozorně sledovat rozpory mezi tím, co chceme a jak se chováme, jaké jsou naše činy a jací jsme kdesi uvnitř sebe, mohlo by nám to napovědět, že duševní jevy jsou daleko sáhlejší, nežli jak se nám jeví, dokud zůstáváme jen na povrchu. A přece lze i chaotickou spletí nepřehledných vztahů projít bez větší úhony, jestliže máme dost trpělivosti sami se sebou. Protože potom se nám jí může dostávat i pro ty druhé. A pokud jsme schopni řídit své kroky, nepodceňovat každodennost a otevřít se také o něm proudům, které možná nelze úplně přesně definovat, ale jichž je možno si povšimnout a které často označujeme jako přítomnost, potom se ona komplikovanost může přece jen poněkud projasnit. Kosmos je přece řád, to znamená řízený svět, a jestliže člověk je součástí tohoto řádu, musí také takový řád existovat v něm samotném. To je na smysl. Pokusme se tento řád přijmout, aniž bychom jej chtěli podrobovat nějaké kritice, která by stavěla na příliš absolutním nebo jen racionalistickém měřítku. Vězme, že pokud chceme žít mezi lidmi a nic jiného nám stejně nezbývá, nevyhneme se ani spletitostem. Neunikneme konfliktům, i kdybychom byli svatí. Pokud však chceme nalézt cílu, hledejme sebe a božství především uvnitř sebe, nebo alespoň v širší objektivitě. Naučme se přijímat rány a nevracet je. Nesnad proto, abychom následovali jakousi vidinu, ale proto, abychom nenásobili chaos. A musím zastavit, mě to úplně nadchlo. Ne proto, abychom následovali jakousi vidinu, ale proto, abychom nenásobili chaos. Mylné chápání Kristova poselství, že máme milovat bližního jako sebe samého, přesněji bylo totiž řečeno, že máme milovat sebe a také svého bližního, a ještě přesněji, že ne každý již nutně naším bližním, nás vrhá jen do ještě těžších propadů svědomí, když zjišťujeme, že to nedokážeme. Často je pro nás velikým problémem nalézt lepší vztah
alespoň k nám samotným. Pozměňme tedy toto rigidní chápání povinné lásky k ostatním, alespoň na toleranci, která může existovat ve svém počátečním stádiu klidně i jen díky plné rozumové úvaze. Tolerance je však velmi dobrá možnost nabízející plnější soužití, možnost přímé komunikace a tím snad také méně zbytečných stresů. Tolerance umožní lépe snášet fakt, že každý z nás je přece jen poněkud jiný, nežli jsou ostatní, i kdyby nakrásně tato odlišnost byla zakryta jakýmkoliv nánosem davově konzumní nivelizace. Tolerance může navíc časem přerůst ve skutečnou úctu a úcta v nepodmíněnou lásku. Poslední odstavec, když jste vydrželi až sem. Přestaňme se bát světa a druhých a vnímejme je, nikoli své představy o nich. Vždyť jasnovidnost, tato vlastnost, kterou bychom tolik chtěli disponovat, nespočívá v ničem jiném, než je důsledné odbourávání představ, které chováme o druhých a také sami o sobě. Nechtějme raději ostatní nijak ovládat pomocí toho, co o nich poznáme. Tím bychom opět jen umocňovali chaos a navíc ten, kdo chce ovládat, bývá nakonec většinou sám ochromován omezeními, kterými chtěl původně eliminovat mohoucnost ostatních. Víc už jsem to zahustit nemohl. A to je předmluva, prosím vás. Chápete, co ten chlap tam napsal? To je neskutečné. Děkuju za čas, který jste věnovali tomuto společnému čtení, protože každý kousek, který si člověk přečte v tomhletom naladění, si myslím, že by mohl vést k tomu, že bychom mohli se těm druhým okolo sebe věnovat o trošičku poctivěji a líp a víc, než to normálně děláme, protože pravda je, že za těmito ploty, jak říkal Dan, ten svět je vlastně mnohem šílenější. A pokud v něm si budeme umět najít chviličku na to, aby jsme se zase naladili sami na sebe, to je vlastně ten hlavní důvod, proč já pořád a pořád beru do ruky ty knížky a pořád nějakým způsobem se snažím lidem nabídnout takovou tu radost z toho naladění na tu skutečnou realitu, která tady je. Protože pokud vlezete do vany, začnete číst a ten svět okolo zmizí, tak je to božský stav pro mě. A když pak vylezu z vany, tak já mám ten den, minimálně ten den, mnohem, mnohem lidi radši. I ty, kteří mě potom nedávají přednost a troubí na mě. Je to mnohem lepší stav, než jenom bojovat a neustále něco hledat. Všechno to máme v sobě, když to najdeme, ať už pomocí knížek, nebo meditací, nebo čehokoliv jiného, zaplať pánu za to. Takže dobrý? Zahuštěný? Takže bychom si poslechli mistra. Já mu schválně říkám mistr, protože on to nemá rád. Takže já bych poprosil, děkuju moc za pozornost. A tak zdá se, že Milana se božství opravdu dotklo. Aspoň takhle mi to připadalo. Já jsem zpočátku o sebou chtěl vozit jako neúspěšný terapeutický případ. Postupně se to nějak proměňuje. Sám jsem zvědavý, kdy se dostanou do vleku. Jeho božství. V každém případě já jsem právě uvažoval už při té hudbě, kterou tady Dan hrál, i při tom, když Milan tady mluvil, vlastně o tom, jakým způsobem uchopit dneska to téma, který, jak bylo naznačeno, je vlastně specifický, zešílet a nebo zesílet. Jo, jako člověk může zesílet a může taky zešílet. Zdánlivě je takový malý háček. Vlastně nic jiného tam jako není. Když to vezmeme lingvisticky, tak to je to též. Přesto ten rozdíl je velký, že jo?
přesto ten rozdíl spočívá v tom, že buď končím někde invalidizovaný, v tom horším případě invalidizovaný vlastně mentálně, sociálně. V tom lepším případě skutečně mohu být připraven na to, že když se manifestuje božství, tak jsem schopný mu stát partner. Přesně mi to připomnělo to, co tady Milan vyprávěl. Dopis, který mi napsala nedávno jedna paní, která se ke mně objednávala na konzultaci, a ona psala, podívejte se, jako já jsem měla sen, ze kterého jsem prostě úplně štajf. Sen není komplikovaný. Někde v prostoru se pohybuju a najednou já sama říkám slovo budíš. Stvořitelský slovo, budíš. A najednou vidím, jak dvě buňky se spolu spojují a tvoří dohromady tělo, a to je moje tělo, takže já jsem Bůh tohoto prostoru, Bůh toho těla, Bůh světa, který vzniká tou inkarnací, jo, která do toho těla vlastně vstupuje. A v tom snu vidím, že je tu ještě jiná úroveň božství, jo, pro mě je trochu abstraktnější, trochu míň uchopitelná, trochu míň personifikovaná, ale pro tuto úroveň božství jsem já, jako Bůh svýho těla a svýho prostoru, nesmírně podstatná, dokonce nepostradatelná. Teprve skrze mě toto božství může něco zažívat a toto božství je zase součástí jiný matriošky, jiný skládačky, jo? jinýho pucle. A zvláštní na tom je, aspoň tím mě Milan potěšil, že neutek z té vany, že prostě neběžel hnedka někam k lapiduchům, aby mu napíchali prostě nějaký uklidňující prostředek, poněvadž přece jako jak může tady ve vaně on k němu připlout půlka vesmíru a takhle se mu manifestoval, aby to přece normální člověk takhle nemůže zažívat. Že? I tahle ta dáma, který se ten sen zdál a mě ten sen natchnul, tak ona byla otřesená tímto zážitkem, vlastně, jo, jak se člověk setkává s určitou jinou energií, s jinou rozměrností svojí vlastní bytosti. Protože my jsme přece přivykli tomu, že jsme napasovaní do nějaké formy, že? Do té lidské formy. A nějaký božství, jak nám dá pokoj, že? Od toho jsou tady ty prášky. A tak jsem o tom uvažoval, ze které strany to vlastně vzít. A napadly mě dva příklady. Já když jsem měl svoji krizi, už jsem z ní vlastně vystupoval, už jsem byl schopný zase znovu konzultovat s lidma. Mohli ke mně přicházet lidi na konzultace, já jsem s nima mluvil a často se mi zdálo, že skrze ty lidi vlastně mluví právě to božství, který nepřichází jenom s tím úsměvem a s tím partnerstvím, často se projevuje pěkně démonicky. A i když to nebyla zrovna konzultace, byl to jenom rozhovor s nějakým kamarádem, taky se to dotýkalo hlubších vrstev, protože od toho tady nejsou jenom konzultace. Od toho je tady klidně i normální rozhovor s přítelem nebo s nějakým blízkým duchem, který vám najednou jako vypráví něco, nebo třeba vy mu řeknete, jestli se fakt chce uchlastat. Jako. Jasně, že potom se dotknete hlubších úrovní, ať už chcete nebo nechcete. A moje dcera, který tenkrát byl 12 nebo 13 let, tak mě řekla, to je zvláštní, já jsem si všimla, že ty, když mluvíš s lidma, tak velmi často dáváš něco takhle k sobě. Jak kdyby jsi se modlil. A já říkám, máš pravdu, je to tak, já se prostě modlím, když s těma lidma mluvím. Protože cítím, že to není jen tak, ta energie, která tam probíhá. A pak ke mně přišel člověk, který měl akutní schizofrenickou ataku, pak to teda odplynulo, pak jsem zjistil, že vlastně člověk může tento stav prostě zaujímat vnitřně, nepotřebuje k tomu vlastně žádný zvláštní gesta. A pak mluvím s člověkem, ze kterého jeho manželka se stěžovala, on je teda jako diagnostikovaný jako schizofrenik, samozřejmě nejzajímavější to s ním bývá, když přestane brát ty prášky. To zase bývá ale špatný pro tu manželku, že? Poněvadž v tu chvíli on vypovídá službu. A ona mi říká, on má furt takhle ruce, furt má takhle ruce prostě, z něj padají kalhoty. Že přestal jíst? Já mu říkám, hele,
proč takhle máš ty ruce? A on říká, abych to udržel spolu. Abych to udržel spolu, prostě. To světlo a tu tmu, aby byly spolu, prostě. Tak já to, to je pro mě to nejpodstatnější. Mně je jedno, že se mně padají kalhoty, mě to nezajímá. Ať se o to stará moje manželka, prostě, jestli ze mě spadnou kalhoty nebo ne. Tohle je důležitý v tom vesmíru. To světlo a ta tma. A jasně, že ono to může mnoha lidem, kteří neznají, jak si tuto úroveň a nahlížejí na to spíše intelektuálně, tak ono samozřejmě to může připadat vlastně směšný. A jistě, že pokud to budu pozorovat, jako vědec si myslí, že se dozvídá něco o motýlovi, že ho připíchne na násenku prostě a píše tam to jméno. Jako. A on si fakt myslí, že něco se dozvěděl o motýlovi. Neví o něm nic. Vůbec nic prostě. Možná ví něco o jeho formě. Ale o podstatě té bytosti se nedozvěděl vůbec nic, protože mu ani vteřinu nenaslouchal. Ani vteřinu nenaslouchal tomu motýlovi prostě. Když mu naslouchal, tak ho nemůže připíchnout na násenku a strpkat ho do nějakého lihu nebo já nevím čeho. Strkají ty brouky. Takže tím jsem chtěl otevřít to téma a chtěl jsem vlastně upozornit na to, že dneska bych chtěl položit důraz právě na to, o čem třeba mluví tenhle člověk. O tom, že raději bude držet ty polarity při sobě v nějaký harmonii, než aby se staral o svoje kalhoty. A o to, jestli jako bude jíst nebo ne, poněvadž to jsou pro něj sekundární záležitosti. Já vím, že pro jeho manželku a pro jeho děti to nejsou sekundární záležitosti, ale v tu chvíli pro něj ano. A to je asi, tam se někde možná, aspoň nepatrně, blížíme a kroužíme kolem toho háčku. Protože víte, asi jste si možná všimli, nebo možná ne, že čím jdeme hlouběji do prehistorie člověka, tím méně se setkáváme s duševní nemocí. Duševní nemoc není něco, čím by se trápil Indián. Ani ten chlapík někde v tom pralese v té Brazílii, on se tím taky netrápí. Se nezabývá tím, jestli někdo je duševně zdravý anebo duševně nemocný. Když se ta pana po 35 letech ptá svého už jako dlouholetého přítele, o co vám Indiánům vlastně jde? Co je to? Jo, jako když se dívám na nás bílí, tak to není složitý. I ten Indián vlastně to pochopí, že jo, poněvadž zvenku jsou věci vždycky jako zřetelnější než zevnitř. Vám jde o ten, nebo nám jde o ten biznis, že jo. Když se dneska díváme na bílýho člověka, evropského člověka, tak si musíme říct, že už ten Jung vlastně se nemýlil, když řekl, a jemu to taky řekli ty primitivové, jemu to taky řekli ty Indiáni. My se bojíme bílýho člověka. Je jako dravec, který se dívá na kořist. On se na svět dívá jako na kořist, který se potřebuje zmocnit prostě. Dobře, nehodnoťme to morálně. Přijměme to jako určitý druh faktů. Je to náš smysl prostě. Přijdeme jako do nějakého prostoru, řekneme si, tyhle, tady by bylo hezký golfový hřiště. To je to, co vnímáme my. Ten potenciál toho prostoru prostě, jo. Jestli tam, že jo, semky nebo nějaký hrabošky, jako koho to zajímá prostě, jo. My se jich ptát nebudeme prostě. Tady by mohlo být golfový hřiště, pak jde ještě o to trošku změnit legislativu, trošku prostě nějak to vyjmout z nějaký ty obecní jako struktury a u nás je taková vesnice nedaleko a tam prostě teď nemůžu vůbec jmenovat, když se to takhle natáčí, ale prostě nějaký chlapí. A ještě pět jeho kámošů jsou tam takhle zakopaný prostě v takovém jako prostoru, mají opravdu hezký ty haciendy, ještě tak pozoruju, jak mi ten jeden dům přivěze tak 10-20 mega jako minimálně a si myslím, že možná i víc. A já jim to teda nezávidím, jo. Spíš je pro mě zajímavý, že když se pak bavím s nějakýma úředníkama o tom, jestli si tam já taky můžu postavit nějaký dům a říkám, tak já bych se taky zakopal takhle jako do toho, tam mám taky kopec, jako můžu tam zakopat. A oni říkají, jo, to by nebylo špatný, jo. A říkám, podobně myslíte jako třeba tady, jak to mají tady ty. A oni říkají, to je úplně jiná oblast.
to je experimentální oblast, víte? To je takhle výjimutý, jako to je vlastně výjimečná oblast, jako no, já vím, že proč je výjimečná, že jo, poněvadž jako vím, co to je, vím, jakou má historii a vím, jako co k tomu jako patří. A samozřejmě, že je to takový zvláštní, když se na to člověk dívá a chce na to uplatnit nějaký kritéria. A tohle všechno ten Atapana říká tomu náčelníkovi a říká mu, o nás, o Evropanech si nedělám žádný iluze. Vůbec žádný. Ale o co jde vám? Vám Indián. O co vám vlastně jde? Když vy jste jako hovada. Tady ty vaše šíše, tady byly už před 200 000 lety. A vy si je stavíte furt stejný. Jak idioti sedíte kolem ohně a povídáte si prostě. Žádný kanály vám se neproudějí prostě. Houpete se v hamace, koukáte se do ohně. Co pak vás nezajímá? Pokrok. A ten Indián mu říká prostě, protože spolu leží právě v té hamaci, jo, koukají do toho nebe. A on mu říká, hele, my takhle trávíme dost času tím, že koukáme do toho nebe. Vy už to moc neděláte, ale vy tam posíláte ty dalekohledy, jo, prostě. My takhle fakt jako koukáme. A všimli jsme si, že v tom nebi je taková zvláštní věc. Pro sebe ji říkáme harmonie. To nebe vlastně vyzařuje harmonii. A my taky víme, že to nebe nám všechno řekne. Když teďka vyjde tahle ta hvězda v tohleto chvíli, tak my víme, že je dobrý sázet kukuřici. Když ta hvězda vyjde trochu v jinou chvíli, tak víme, že je lepší sázet fazole, prostě ten rok. To jsme jako vypozorovali. Takže ono to nebe k nám mluví. My nasloucháme tomu nebi a ono nám vlastně vytváří určitý řád pro náš svět. A tak jestli nám o něco jde, když se o tohle ptáš, tak nám jde o to, tu nebeskou harmonii a ten řád z toho nebe, jak si dostat na tu zem. To je to, o co jde nám. To nás vlastně zajímá. A je to zvláštní. Tam by člověk háček fakt asi hledal těžko. Těžko tam budete hledat háček. Když Indiánům začali pronikat bílí, tak se to poznalo mimo jiný podle toho, že takový ty slabší nátory, oni nebyli, nemuseli být třeba vyloženě slabší, ale hod prostě s tím bílým byli v kontaktu díl, jo, protože třeba měli tu nevýhodu, že žili víc na východě, tak prostě ten bílej tam k ním prostě pronikal a taky s nima hovořil a prostě nasazoval jim ten jed do těch mozků a tak oni teda začali ty bizony zabíjet i v zimě, že jo, poněvadž prostě to sice se nikdy nedělalo, proč by se měli bizony zabíjet v zimě, bizony mají celkem dost starostí, aby tu zimu vůbec přežili, že jo. Ještě je zabíjet. No ale tak jako ten bílej zase řekl, hele, dostaneš kořálku, když doneseš jako tu kůži v zimě. A tak to teda začali narušovat, porušovat ten řád, porušovat tu harmonii. Přestali naslouchat vlastně tomu, co je učili jejich rodiče a co je učili jejich tradice. A tak ti, kteří z toho západu pohlíželi směrem k těm východním bratrům, to neudělali tak, že by vzali nějaký klacky a šli je prostě jako seřezat jako, a tím by jim tak nějak vysvětlili, jak se věci mají. Ne, oni si jenom říkali, co to dělají vaši bratři? Že když budou zabíjet bizony i v zimě, nebude nikdo mít co jíst a všichni zemřeme hlady. To je pro mě liberální přístup. To znamená, ano, vidím tě, že se chováš jako úplný idiot, ale přesto nenacházím v sobě tolik bohorovnosti, abych jako z toho vyvozoval mocenský akt. Já se tě můžu zeptat, proč to děláš? Proč zabíjíš bizony i v zimě? Ty nevíš, že to ohrožuje náš život? Proč jako vlastně vrtáme do té země a pozdní všechno táháme? Co pak to nevíš? Nevíme to, že tím podkopáváme vlastně budoucnost našich dětí. Nevíme to, jasně, že to víme. Ale je tu ten háček. Je tu ten háček. A ten je velmi, velmi zvláštní. Neboť když jsem uvažoval o tom, jak bych vám nejlíp přiblížil tu zkušenost, kterou má ten terapeut idiotský, že, který tolikrát naslouchá těm lidem a vidí, že ano, v tom vyhroceném momentě prostě tam někdo drží pospolu nějaký protiklady, ale že ten člověk, který na tom není třeba, nechci říct takhle špatně, který to nemá takhle obnažený, který pořád si o tom ještě něco myslí, který pořád má nějaký názor, nějaký úsudek, nějaký pocit, ten samozřejmě to nenechá dojít takhle daleko. Je třeba jenom sám se sebou v rozporu, protože určitá jeho část
ví, že by měl spolu držet protiklady o spolu, a jiná jeho část mu říká, ale jak uživím svoje děti? Jasně, dobře, možná, že moji vnuci a moji pravnuci už prostě budou jíst hlínu. Jo. A teď? Teď je to taky, teď musím prostě nějak jednat, že jo, v rámci toho světa. Velmi mi to připomíná, ještě řeknu, že jsem tady zmínil ty bizony, tak řeknu ještě jeden příklad, který mě úplně fascinuje, furt, to se mi vlastně v této souvislosti vrací. Když bizon, když na něj přijde zima, tak to není tak, že by bizon jako poprvé v životě zažíval zimu. Ale je to zvíře, že jo, prostě neumí si jako nasušit seno. A tak napadne hodně sněhu a bizon prostě tady kouká, jako se nedostane k té trávě, pojďme se mu zapadle tím sněhem. Ale jak ten bizon najde ty teplý prameny. Tam jsou ty horký prameny, ty zřídla. Samozřejmě, že ten sníh tam roztává a ta tráva tam je. A jasně, že ten bizon tam přijde a žere tu trávu. A jasně, že tam prostě bude, dokud to půjde. Ale to je, prosím vás, bizon, to je zvíře, který se řídí instinktem. My jsme na tom taky tak. Jsme na tom taky takhle. Mezi náma a tím bizonem není v tomto smyslu žádný rozdíl. Tak v tom případě ale přijmeme, že to je náš bratr. Žádný debil to není. Jsme na tom stejně špatně, anebo stejně dobře jako on. Neboť děláme úplně to samý. Úplně to samý. Jako v tomto smyslu se naše chování nijak neliší od chování zvířat. Byť se domníváme, že jsme mu nadřazení. Proč? Protože umíme vytisnout noviny a usušit to seno. V tom není žádný rozdíl. V kvalitě té existence, která je čistě instinktivní, prostě není žádný rozdíl. Ale když jsem uvažoval o tom, jestli by tu byla nějaká možnost přiblížit vám tu zkušenost, kterou jako terapeut vlastně mám nejenom já, kdybych to měl jenom já, tak by nemá cenu se o tom vůbec ani bavit, ale zřejmě je to obecná zkušenost. Zřejmě tato zkušenost má nějaký obecný charakter. Tak ona se týká velice zvláštního předsudku, ve kterém lidstvo žije už dlouho. V určitém smyslu by se ten předsudek dál zjednodušit a mohli bychom říct, že ačkoliv to odporuje zdravému rozumu, tak se přesto domníváme, že lidská bytost je víc než bizon. Je na tom líp. Sice nestahujeme už harmonii nebes na zem, naopak zdá se, že nevím odkud, ale od někud jsme odevřeli brány pekel, které pěkně jako vstupují do našeho světa, a tak se tu přinejmenším potkává nebe a peklo v tom našem světě. Někoho to může i bavit. A my máme představu, že jsme nadřazeni. Že jsme nadřazeni tomuto prostoru. Ale já jsem se ptal vlastně, proč? A samozřejmě, že když mi člověk vypráví svůj příběh a pak přijde jiný člověk a vypráví jiný příběh a pak takových lidí je 10, 100, 1000 a tisíce, tak tomu nasloucháte a snažíte se najít ten leitmotiv, jo, to, co je tam společný vlastně. Jako by k vám mluvila ta lidská bytost, ten antropos, nějaká prostě ta prapodstata člověka. A tak jsem dospěl k tomu, že možná fakt se vůbec nemýlí ta Irelie Benz, která říká, že ve skutečnosti vůbec nejde o to, abychom se postavili na nějakou stranu Sparta, Slávie, dobro, zlo. Ve skutečnosti ten schizofrenik má nejhlubší pravdu, protože říká, ty polarity musí být spojeny. Temnota a to světlo musí být v harmonii. Já vím, že když se to takhle řekne, tak to zní až banálně. Ale přesto chci upozornit na to, že ten nejhlubší háček, a jak řekl tady Milan, a jak vlastně jsme tady na to, jako na to bylo už několikrát upozorněno, ti lidé, kteří žijí za těmito zdmi, velmi často jsou ty nejcitlivější články, který moc dobře cítí a vnímají a na svý vlastní kůži a ve své duši prožívají tento hluboký konflikt, tuto hlubokou disharmonii a raději se stáhnou z toho světa, aby, ať už vědomě nebo nevědomě, udržovali ty polarity pospolu. A víte, co je na tom nejzvláštnější?
Kdybychom si zkusili představit, a vím, že je to taková jako divná představa, ale zkuste si to představit. Poslední 2000 let žijeme ve světě, kdy se skloňuje dobro a zlo od rána do večera. Každý je na tom dobru, že jo, prostě já jsem dobro, já jsem tady říkal, že jo, už mockrát, už mi to někdy říkají moji klienti, že je to dost jako inspirovalo o té mojí babičce, která mě tak nadchla, když mi jako v nějaký poměrně jako vyhrocený moment řekla, víš proč na světě je to tak strašný? A já říkám, no to jsem cítil na prahu tajemství konečně, že babička mi prozradí něco, co přede mnou tajila celý život. Otevře pokladnu své moudrosti. Zasvětí mě do toho tajemství. Říkám, ne, babi, prosím tě, proč je to na tomhle světě tak strašný? A ona řekla, no, protože nejsou všichni, jako jsem já. A já jsem teprve, mě to trvalo dlouho, než jsem pochopil, jak hlubokou, jak velký poklad ona mi vlastně sdělila, že jo? Když jako toto potom ke mně v jiných rozměrech zaznívalo, i odjinut, ale ne tak přímo. Ne tak přímo, často je to zaobalený. Je někdy jako třeba velmi výhodný kšeft. Takže jistý druh přesvědčení, že teda jako já jsem samozřejmě na té straně toho dobra, protože to přece myslím dobře. A jestliže to myslím dobře, tak můžu klidně dělat svinstvo, protože to myslím přece dobře. Já když jsem, teďka jsem dokončil ten román, který se jmenuje Zmrt z tvých vstání a opravdu nevím, co líp vystihuje současnou situaci na této planetě. Zmrt z tvých vstání se proměnilo Zmrt z tvých vstání. A teď vlastně samozřejmě, že člověk, když takhle uvažuje, tak se ptá a ptá se těch lidí, jako, prosím vás, vy jste už skoro vykastrovala svýho manžela. Jaký k tomu máte vlastně důvod? Jasně, že takhle přímo položenou otázku vlastně nelze jako na ní vlastně odpovědět. Protože to se ptáte do tmy. To by ten člověk na to musel přijít sám, musela by přijít ta manželka říct, hej, kde se já se takhle dívám, 40 let zpátky. Já jsem si vždycky myslela, že s tím svým manželem mám ty nejlepší úmysly, neboť dobré úmysly. To jsem původně chtěl právě, aby se ten román jmenoval Dobré úmysly. A to si myslím, že to bude Zmrt z tvých vstání, aneb Dobré úmysly. A teď vám mám dojem, ten můj manžel, on je takovej vlastně už jako mluví furt jenom dokola. Oni ty moji dobrý úmysly vlastně nepřinesli nic dobrýho. Jak je tohle to možný? Pak je možný zeptat se tý paní, jako, jestli náhodou si třeba neuvědomuje, že toho svého muže vlastně vykastrovala. Jasně, že ona to většinou nepřipustí. Nebo můžete říct tý mamince, jestli toho svého 40-letýho syna už nechce nechat trochu žít, jako, jestli ho nechce nechat. Co kdyby jako se ho neptala každý večer, když už jako ho má pod kontrolou, že ty dvě manželky ty se podařilo eliminovat, jako krávy. Ty s ním neměli právě dobrý úmysly. A nebyly stejný úmysly, jako má ta matka. Mě se ho třeba jednou zkusila nezeptat, jako kam jde, nebo kdy přijde, nebo s kým tam bude. Jako. To je to zvláštní. A já si myslím, když snad se mi podařilo teď aspoň trochu ukázat, o čem mluvím, že ta zvláštní arogance toho, že stojíme na straně dobra proti zlu, aniž bychom se ve skutečnosti ptali, co je to dobro a co je to zlo, tvoří ten svět. A že možná to je jeden z těch nejmocnějších háčků, který člověka vytahuje z jeho cesty, který mu brání v tom, aby v klidu šel po své životní cestě, aby v klidu zastával svoje vlastní těžiště. Neboť bojuje přece za dobro. A my jsme zapomněli, což je taky zajímavý, co je jako dobro.
My jsme to sáli jako Symfoglerem, Mirek Dušín, který řekl v životě sprosté slovo. To je dobro. To je dobro, který tváří v tvář realitě, nebo stojí ani 5 minut. Jak si ti chlapci hezky hrají? Vůbec neřekli ani jedno sprosté slovo. Já jsem tak unavený, že už se neudržím na nohách. Ano, ale pokud bude ve vlaku někdo starší, musíme mu uvolnit místo. To není dialog, to je masáž. To je masáž, která vám říká, jak vypadá. Dobrá, takhle to má být, prosím. Jo. Tato, mimochodem, tato paní, která vykastrovala z toho svého manžela, tak když to byla, měl jsem s ní téměř nějaký příbuzenský vztah, jeden čas, naštěstí to trvalo jen 2 roky. A to již matka mojí první manželky. A ona mi jednou říkala, víš, jak vypadá skvělý vztah, protože toho svýho muže musela vykastrovat proto, že on odmít mít nádobí. On jí řekl, že bude dělat všecko. Luxovat, prát, vařit, žehlit, chodit na nákupy, mít okna. Kromě toho ještě bude živit i tu rodinu. Jenom nádobí nemůže mít. Z toho má pochejzen na rukách. Taková zrada. Do té doby, než jsem poznal tuhle paní, tak jsem nevěděl, co myslí Jung termínem ďábel první kategorie. Pak už jsem si to dovedl představit. Když jsem o 15 let později prostě četl nějaký analýzy a tam prostě termín ďábel první kategorie, tak tahle paní mi naskočila jako první. A ona říkala, víš, jak vypadá výborný, nejlepší výborný vztah? To ti teda řeknu. Ta moje jedna kamarádka, ona teda hraje, ona je herečka, no není teda úplně jako ta prvořadá, to ne. Ona se obětovala pro rodinu. Víš, děti měla, musela se věnovat tím dětem. Manžel ten se realizoval. To jo. Ona ne. Takže když se pak vrátila do té práce, no tak hraje v té druhé, třetí řadě. Taky tam někdo musí být, že to větší je ještě. Ona přijde domů, unavená. A tam jsou, tam je večírek, přátelé tam sedí kolem stolu, tam není ani volná židle. Její manžel vstane a uvolní jí svoji židli. To je pro mě ideální vztah. Jsem si říkal, no jo, tak dobrý, to jsem rád, že to vím. Jsem myslel, že to je normální. Já jsem si myslel, že to je normální. A ono je to ideální, tohleto. To zkuste někdy doma. Přeju vám, aby vám to zafungovalo. A nebo to použijte jako diagnostickou metodu. Když se teda ptáme, co je dobro, neboť jsme byli několik tisíc let učení, že dobro je vlastně vymýcení temnoty. Že jestliže je něco pokleslé, jestliže je něco temné, jestliže je něco méně cenné, jestliže něčemu říkáme neúspěch, nebo dokonce nemoc, nebo nějaký selhání, nebo prostě něco inferiorní, stínového, pak to není dobro. Dobro, nejlíp jako Ježíš, ten to má vůbec jako specifický. Mám hodně rád jeden vtip, který teďka hodně často používá Jaroslav v představení 4 teorie, kde Ježíš mluví o smrti. O tom, že každý z nás dřív nebo později zemře, to znamená, že budeme všichni stát před andělem transformace, před andělem smrti, před tou úžasnou, vznešenou bytostí, která vlastně, aspoň to je taková moje představa, každý mu sedí na rameni a sleduje jeho život. A ve chvíli, kdy fakt nemá co sledovat, prostě tak řekne, hele, víš co, pohoď, jako, zkusíme to líp, jako, zkusíme to líp příště. Takže to je ta bytostní transformace. A Jaroslav občas říká, že to nás čeká každého, tomu se vyhne pouze jeden člověk za 2000 let. Takže on, ten Ježíš, to má specifický, po všech stránkách, jako. U jeho porodu bych opravdu chtěl být, jako když i potom ta matka zůstala panou. Dneska už se tomu taky blížíme, že jo, poněvadž jako, nevím, jak je to s tím početím, ale můžete porodit klidně tím císařem a je to taky jako, pokud byste byli počatý teda tak, jak ten, tak Marie, tak i po porodu můžete zůstat vlastně nedotčený. Když je to takhle,
Tak to vlastně svým způsobem znamená, že dobro je co nejvzdálenější životu, co nejvzdálenější realitě a co nejbližší nějaký představě, nějaký abstrakci, nějakého toho Mirka Dušina nebo toho Ježíše, mezi kterým už pak není vlastně velký rozdíl. Jinými slovy, dobré bylo nárazeno správným. Správné, a to je ten rozdíl, že když budeme uvažovat o tom, co to je dobré, pak se musíme ptát, jestli náhodou ten rovnoramený kříž, jestli ten rovnoramený kříž není to vyjádření toho, co je dobré. A v rovnoramenném kříži máme dva principy. Světelný a temný. Jestliže tyto dva principy jsou v rovnováze, pak můžeme mluvit o dobru. My jsme toto dobro, který jakýmsi způsobem bylo lidem vždy srozumitelný, zaměnili za svou představu o tom, co by jako mělo být. Už křesení s tím přišli, dokonce vám můžu říct, že aniž bych tohle někomu vysvětloval, tak mi klidně nějaký můj klient řekne, ale oni vlastně ty křesťani, oni tu jednu osu přece protáhli na tom kříži, že jo? Ta je přece větší, jako já jsem si vždycky myslel, že to je kvůli tomu, aby se tam dal líp ukřižovat ten chlap, jako, aby se tam vyšel. Tam by mu potom čuhali nohy, že jo, kdyby jako... Tam nemohli mu to, neměli mu to kam zaplouct, ale vlastně, když takhle člověk si o tom přemýšlí, tak ho může napadnout, že jsme dali přednost tomu světelnému aspektu, jako bychom řekli, že ten světelný aspekt je lepší než ten temný. Ten temný by tu vlastně neměl být. A to je pro nás dobro. To jsou ty omalovánky. A miluju definici, která říká, zlo je způsob, který rozliší to, co je dobré, od toho, co je pouze správné. Lidem se to moc nelíbí. Často jim to připadá jako komplikovaná definice. Ale nejpřesnější, se kterou jsem se kdy setkal. Neboť jestliže jsem schopen žít v tom, co je dobré, a znovu říkám, to, co je dobré, je harmonie mezi světlem a temnotou. Harmonie, která neříká, že světlo je lepší než temnota a že temnota je horší než světlo. Ne. Dobro je harmonie těchto protikladů. My říkáme něco jiného. Takhle jsme naučeni. Ne, světlo je lepší. Dokonce i kabala, kterou ještě považujeme za hlubší vyjádření duchovní pravdy, ona nemluví o dobru a zlu, ale říká již světelné, ještě nesvětelné. I ona vlastně mluví o tom, že v podstatě, kdybychom tuto představu dovedli co nejdále, tak by vlastně znamenala, že reflektor nějakého světla by měl prostoupit celým vesmírem a temnotu vlastně přesvítit. Asi víte, že i Jung se pozastavoval nad tím Augustinovým bonmotem o tom, že zlo nemá svou substanci. Že ji nemá. Že je to pouhá absence dobra. Je to jako podobný vlastně, bude to k témuž. Jestliže mám baterku a tou svítím do toho prostoru, přesvěcuju tu temnotu, no tak je tam dobro. Bohužel se taky může stát, že baterka zhasne, že jo? A tak najednou je tam zlo. Ono tam vlastně jako vstoupí, poněvadž že jsem schopný vrhat tam to světlo. To je trochu náročná představa. Trochu vysilující a trochu vyčerpávající. Trochu taková jako komplikovaná. Takže jestliže uvažuju v tomto směru, pak bych musel říct a dostat se k tomu, mohl jsem to říct na začátku, ale možná by to nebylo tolik srozumitelné. Že jestliže my, jakože to tak asi bude, žijeme ve vesmíru, zkusme si představit, že těch vesmíru je fakt nekonečné množství, a že zrovna ten náš má světelnou podstatu, že pravděpodobně budou taky jiný vesmíry, jejichž podstata bude obrácená, kde ta temnota bude primární. Dokonce, když zkoumáte mytologii i přírodních národů, tak můžete zjistit zrovna u těch kogiů,
který také obdivujeme a přijdu nám jako úžasný, že oni právě říkají, že ta počáteční materie je temná. Že ona si vysnila světlo. Že oni by vlastně mluvili o tom, že pro ně je primární temnota. Jo? Že vědomí je sekundární jev. Velmi podobně uvažuje Jung, který říká, že primární je tma. Nevědomost, nevědomí, nebo spíš nevědomí než nevědomost, že teprve z něj se rodí to světlo. Bůh ví, jaká podstata je ve vesmíru, který žijeme my. V každém případě ten, který jsme si vytvořili, a možná, že to bude ten největší háček, říká toto. Světlo, ještě to řeknu přesněji, dobro je lepší než zlo. V tom bych klidně naprosto souhlasil, pokud bychom se shodli na tom, že dobro není protikladem zla. Nýbrž zlo je způsob, který rozlišuje to, co je dobré a to, co je pouze správné. U toho bych se ještě chvíli zastavil. Ono to může na první pohled vypadat fakt jako složitě, ale je to vlastně velmi jednoduché. Řekněte mi, kde se a já teď se dostanu k tomu háčku. Myslím si, že ten háček spočívá v tom, že jak se člověk postupně emancipuje z toho stavu té nevědomosti, respektive z toho stavu temného, nevědomého, tak dospěje až do té fáze, že má dokonce názor anebo nějaké přesvědčení, který řekne, tohle je lepší než tamto. Tedy indiáni jedí rukama a to je horší než jíst příborem. A tak je lepší jíst příborem než jíst rukama. To samo o sobě je poměrně nevinná představa. Kdyby nevedla k tomu, že nakonec dojdeme k tomu, že jsou horší i ty indiáni a taky docela v pohodě je tím pádem možný je zavřít do koncentračních táborů a prostě zahájit genocídu, že jo? Poněvadž jedí rukama, ale my jíme příborem a to je lepší. Jinými slovy, dospějeme k tomu zvláštnímu přesvědčení té mojí babičky, že to dobro a to lepší, respektive to správné, je to, co dělám já. To, jak to mám já. Vůbec nejlepší by bylo to vnutit celý planetě. A možná pak vesmíru. A možná by jsme pak koukali na rozměr zla, který by se dostavil. Poněvadž to je právě to, v čem je ta definice geniální. Zlo je způsob, který rozliší to, co je dobrý, od toho, co je pouze správný. Takže jestliže žiju tím, co je pouze správný, tedy ono to nemá ontologický podklad, má to podklad pouze subjektivní, vlastně iluzorní, ten háček, je to ten háček, tak mě to prostě jednoho dne nafackuje. Jednoho dne se to vrátí v podobě, kterou nečekám, v podobě, která se mi nelíbí, v podobě, kdy ani necítím souvislost mezi tím, že oni jedí rukama a já příborem, přijde nějaký divný psychický mor, já nevím, co, to je jedno, ale ono mě to ubezpečí a vrací mě to k tomu, abych znovu rozlišil mezi tím, co je dobré a co je pouze správné. Tedy, teď se vrátím k tomu, co řekl Emilie Benz, protože to mě úplně nadchlo, že přesně to se snažím vysvětlovat některým svým klientům, když už k tomu dospěli, že nejde o to, aby světlo pohltilo tmu. Jde o to, abychom ve svém životě byli schopni vyvažovat temný a světelný aspekt v harmonii, neboť to je dobro. A pokud bychom se ptali, kam tento prostor potom směřuje, pak odpověď je velmi jednoduchá a nabízí jak zen buddhisti, tak taoisti, stejně jako indiáni, a ono i v tom křesťanství bychom to nakonec objevili. Ty protiklady se spojují v jednotě. V jednotě. A tam mizejí veškerý háčky. Tam vlastně už mysl nemá, na co by se uchytila a čeho by se dotkla a co by jí vlastně iritovalo a už vůbec tam nemá to, čemu by stranila. Když se mě zeptal náš hospodský, protože já hrozně rád s ním vedu tyhle debaty, on je takový jako Mephisto, skutečně bych řekl, jako čistýho typu. Jednou jsme se bavili o politice, on měl takový poměrně rozhodný stanoviska a pak mi říká,
A ty volíš koho? Chceš go doprava, doleva? A říkám, já volím pozici středu. Jak pozici středu? To má nějaký... vysvětli mi to, nějaký příklad mi dej. A říkám... Laoce? Nevím, tomu nerozumím. To nechápu. Tak jsem mu to mohl začít vysvětlovat. Říkal jsem mu ten vtip, že ho, který určitě znáte. Jak Bůh si zavolá Ježíše a říká mu, já myslím, shrnutí toho, o čem jsem tady mluvil. Zavolá si Ježíše a říká mu, Ježíši, já něco mám tady pro tebe, takový dárek. Jo, fakt, jo, takovou sklenici mu dát. Tam je taková žlutá tekutina. Ježíš tak jako dychtivě se napije. Říká, otče, viděl oce, to je kyselý, fuj. Tak si zavolá Budhu. Budho, mám tady něco pro tebe. Taková sklenice s tou žlutou tekutinou. Budha se napije, říká, to je ocet, že jo, ocet. Pak se zavolá Laoceho. Laoce vypije tu sklenici a řekne, vysoce kvalitní ocet. Možná vás to nepřekvapí, ale prostě náš hospodský tohle skvěle pochopil. A říkal, tak takhle na, tohle na té planetě ještě fungovat nebude dlouho. Já jsem mu říkal, jasně, ale až bude ve volební místnosti černá schránka se jménem Laoce, tak se dostavím k volbám. A rád tam dám hlas. Takže pokud teď budeme, já vím, že to může možná mnoha z vás připadat vlastně abstraktní to, o čem mluvím. Trochu mě to mrzí, nedá se s tím nic dělat, pokud se tohle to opravdu děje. Ale snažil jsem se vlastně dostat se co nejhlouběji ke koření těch otázek. Protože jasně, že se musím ptát, jak je možný, že v jedné situaci jeden člověk v té stejné situaci, ten jeden člověk odejde a je silnější, je vědomější, je duchovnější v tom reálném slova smyslu, je schopen lépe stát vůči realitě, je schopen integrovat realitu i tu realitu, která pro mnoho lidí je vlastně nepřijatelná. Jak je možné, že v té stejné situaci se jiný člověk zhroutí a vlastně je jakoby invalidizovaný? Jak je tohle možné? Jediné, co mě k tomu napadá, je to, co říká Jung na adresu osobnosti. Říká, osobnost je činem nejvyšší životní odvahy, absolutního přitakání individuálně jsoucího, univerzálně danému, za co možná nejvyšší svobody vlastního rozhodnutí. To je to, co zažil Milan Vemaně. Jinými slovy. A zároveň on říká, individualismus zatím nikdy nebyl ničím jiným, než impertinentní pózou, která svou prázdnotu dokazuje zhroucením už při relativně nepatrných těžkostech. A to je asi ten rozdíl. Asi to, že někdo je schopen přitakat realitě a tím vlastně získat tu největší svobodu, protože se vzdá odporů, který v určitý realitě vlastně má. A často to nejsou odpory, které se týkají objektivní reality. Často jsou to odpory, které se týkají naší dětské rovnice, protože zůstáváme malejma dětma, které prostě jsou jenom nasraní na svou matku. A pak ji vidějí i v té prodavačce, která prostě dlouho jí to trvá. Chci jenom rohlík. Ne tenhle, ten nechci. Nějakou sůl. Nemáte tam rohlík za solí. Pane sůl, tam není kmín. Pak ano, pak mohu žít toto dětské drama v pohodě vlastně. 24 hodin denně. Ani nepostřehnu. A ještě přesně, jak říkám, ještě mám pocit, že bojuju s nějakýma prostě principama vesmírnýma. Ne, ve skutečnosti vytvářím ten háček, na který jsem uchycen a který dál a dál vlastně mě vleče
vleče tím životem. Já občas, když některý klient vidím, že už je na hranici osvícení, tak mu říkám, podívejte se, zkuste se podívat na svůj život, na svou existenci a ptejte se, s čím se vlastně identifikujete. S čím se v tomhle prostoru identifikujete. Jste svoje trenýrky, nebo vaše auto jste vy, vaše manželka jste vy, vaše děti jste vy, vaše konto, to jste vy. Vaše rakovina žaludku, to jste vy. S čím se vlastně identifikujete? A některý ty lidi už jsou tak daleko, že skutečně chápou, že to je ten háček. Ta identifikace. Že to tady někoho chytne. Poněláš, takhle to přece není možný. Hajzlové. Komunistický. Nechápe, že se dotýká vlastního stínu a že místo toho, aby s tím stínem komunikoval, aby s ním vedl nějakou rozpravu, aby s ním v klidu mohl sedět a nelhat ani jemu, ani sobě, protože se s ním nemusí identifikovat, ale může s ním vést dialog. V tom je velký rozdíl. V tom je vlastně ohromný rozdíl. A jestliže člověk se neidentifikuje s ničím v tomto světě, pak jak říká Lao Tse, a tím bych jako uzavřel vlastně tuto pro někoho možná spletitou úvahu, ale věřím tomu, že to rozpletem v diskuzi. Uzavřu to úžasným poznáním, který jsem si odnesl od Lao Tseho. Nám jednou vykradli dům. Já jsem vlastně ve svém životě vám musím říct, že zloděj to je člověk, o kterém já fakt nevím, co si myslím, protože poprvé jsem byl okradený a vykradený někdy ve svých 25 a naposledy to bylo asi před 3 rokama. Vždycky je to nějaký zvláštní invazivní způsob, nějaký zloděj prostě přijde, něco rozbije, takhle. Asi si říkám, to je tak hrozný, že nám tady leze po tom prostoru, že co tady prohrabuje, přehrabuje. Ty poslední, co nám vykradli dům, nakonec musím říct, že ještě byli z nich ze všech nejlepší, jo, protože ani nic nerozbili. Dokonce, když jsme přišli do toho baráku, tak já jsem tam byl ještě stavební dveře. Ještě ne pořádný dveře. A já vidím, zámek je ulomený. Byl tam vysací zámek. Zámek je ulomený. A říkám své přítelkyně, když vejdu dovnitř, říkám jí, hele, to je zajímavý. To vypadá, že jsme asi vyplašeni, oni asi nestihli tady nic ukrást. No ale tak samozřejmě, ženský oko vnímá jinak. A ona říká, no tak, není tady moje kabelka, prostě respektive taška, ve které jsem dělal svoje nejoblíbenější věci. Byla tam, myslím, voňavka největší balení Chanel 5. Pak se ztratil veškerý alkohol, jídlo a oblečení. Je to teplý, jo? Jsem si přivezl takovou skvělou beranici z Ruska. V hospodě jsme si z toho dělali legraci, natáčeli jsme takový shot reklamní, kdy jsme měli tuhle beranici na stole. A ten reklamní šok se týkal naší vody, která u nás ve vesnici teče, a tam jsme říkali, že tahle ta voda opravdu osvěžuje. A celý to končilo tím, že já jsem ukazoval na tu berenici a říkal jsem, a v tomhle můžete i bydlet. Tím jsem zřejmě přivolal ty bezdomovce. Asi to k ním nějak dotyklo. A tak prostě přišli do našeho domu. Musím říct, jak říkám, ani židle neschodili nic. Já jsem měl dokonce pocit, že oni si snad zuli i boty, jestli by nějaký měli vůbec. Odnesli si bundy, tuhle tu beranici a nepochopím, proč teda asi ty lodičky a tyhle ty věci, ty mojí přítelkyně, včetně toho Chanel 5, pak mi někdo říkal, že tam z vedlejší vesnice viděl, jak jde v té beranici nějaký bezdomovec a byl jako navoněný tím Chanel 5. Tak jsme si říkali, jo, že někdy to takhle máme na té dovolené, ta moje přítelkyně někdy říká, že 2 dny se nesměla vysprchovat, že teda to je koupel, že se to poleje jako rusák tou voňavkou a připadá si, že je umytá. Takže těm bezdomovcům vlastně jsem to nakonec pochopil, že jako to pro ně bylo vlastně v pořádku. No ale říkám to proto, protože jsem zdaleka neměl tenhle ten nadhled, který mám dneska. A normálně mě to jako popudilo, zvlášť když jsem viděl bolest tý svojí přítelky, mě tam mě asi jako zasáhla nejvíc. A tak jsem chodil asi rok. A ve mně byl hněv, o kterém jsem nevěděl. Já se tady snažím to občas vysvětlovat, lidi tomu třeba nerozumějí, ale mužům se to lidi je často, že mají emoce, se kterými nemají vlastně kontakt.
Pravda je, že když jsme seděli v hospodě a bavili jsme se s chlapíkama od nás ve vesnici, tak mě překvapilo, když jsme se dostali na tohleto téma, že když tam sedělo 6 chlapů, tak 5 z nich mělo dopodrobna promyšlený způsob, jak se zbavit mrtvého těla. Neználo se mi, že by to bylo jako poprvé, co se o tom jako bavíme. Vím, že ten jeden, ten se mi zdál, že byl úplně nejdál, ten řekl, hlavně do toho nikoho netáhat. Řešit to zcela samostatně. Statkář, jo, který tam má ty prasata, říkal, to je jako jednoduchý, ne, prasatý má to. Fakt jsem byl docela překvapený, že teda jako, chápu to, že jo, protože samozřejmě pak, když uvažujete o té legislativě, tak ona je šílená, že jo, někdo k vám jako vleze do vašeho prostoru. A já, když jsem byl potom u policajtů a tam jsem podepisoval nějaký protokol, tak jeden protokol bylo to, co se stalo. Jeden papír a 6 papírů mi dával ten policajt a tam bylo napsané, jaký práva mají oni, kdyby náhodou byli dostižený a došlo k nějakému jako vyrovnávání jako soudnímu, právnímu, tak abych já znal jejich práva, abych je náhodou nepoškodil. A já jsem říkal, hejte, tomu policajtovi to vypadalo docela normálně. Tak jsem mu říkal, hejte se, nezdá se vám to fakt divný. Jako přece, když někdo překračuje právo, zákon, tak proč by měl požívat ochrany zákona, který sám překračuje? Není to jako divný prostě? A on říkal, pane, tohle je republika pro zmrdy. Řekl policajt, jako jo. Jsem říkal, to už jsme na to fakt dobře. No, takže přiznám se, že jsem ty práva ani nečet, jo. Ale spíš z toho důvodu, že jsem si vůbec nedovedl představit, že by ty policajti někoho fakt chytili, jo. Jenom to tak pro mě bylo zajímavá sociologická taková jako sonda. A tak jsem tak jako, myslel jsem si, že už to odplynulo, že už je to pryč. A došlo ke zvláštní události, jak ten osud se potřebuje naplnit, nebo něco. Jdu takhle do divadla, Archa má takový atrium, tam prochází takovým atrium, než dojdete vlastně k tomu divadlu, když jdete ze strany od Florence. A v tomhle atriu, já bych tak řekl, že jsem šel nic zlého netušet. Ke mně jako přijde chlapík, jde mi asi někam sem, a říká, kupi pán, a strká mi nějaký voňavky do ruky. Tu chvíli teprve jsem zjistil, jaký je rozměr mojí zuřivosti. Protože jsem skutečně na něj jako výrazným způsobem zvýšil hlas. Naprosto nehledaný vulgární výrazy, kterýma jsem mu řekl. Myslím, že jsem použil slovo rozkopu držku. On, což bylo zajímavý, jako okamžitě zaujal distanc, aspoň 2-3 metry, ale bylo zjevný, že on na rozdíl ode mě se v tomhle prostoru pohybuje 24 hodin denně. Takže rozdíl pak zpětně mě strašně pobavilo, protože křičel něco. Těbe rozkopím držku, tě pluš, těbe rozkopím držku. Říkal, to musím někdy použít ve vizitě, jo, protože to opravdu jako, to je takový jako diamant. Ale zajímavé bylo, jak mu ty instinkty fungovaly dobře. Já jsem skutečně nechtěl nic jiného, než aby on se ke mně přiblížil a třeba udělal ten první krok nějakého toho ataku, abych si pro sebe jako ospravedlnil ten útok. A chodili lidi, já ani nevím, jestli mě znali nebo ne, ale chodili, koukali takhle prostě jako zvýšili oblouk jako. No a on nakonec utekl. A já jsem se postupně uklidňoval, trvalo mi to asi půl dne. Pak jsem si říkal, bože můj, teď já vlastně sám sobě ubližuju kvůli blbosti druhého člověka. To přece mě se to jako netýká. Proč to ve mně tohle to vyvolalo? A protože jsem skutečně na to neměl úplnou odpověď, tak jsem se obrátil k takovému svýmu jako opravdu jako hodně jako nouzový už variantě. To je ten Lao Tse právě. Vezmu, když fakt mám velký dilema, což je tak jednou za 5 let, tak vezmu tu jeho knihu, vnitřně jsem naladěný na tu otázku a prostě to odevřu, tam, kde to odevřu, tam to odevřu. A tohle byla nějaká, už si nespomenul, číslo té básně.
ale úplně přesně si vybavuju, že první verš, který tam byl, říkal: ustoupením chráníme svoji celistvost. Ten, kdo chce znát svoji sílu, musí poznat svoji slabost. Ten, kdo chce poznat svoji tvrdost, musí poznat svoji měkkost. Ten, kdo chce stát pevně, se musí umět ohnout. A tak ten, kdo zvládne umění ustoupení, se do nebytí vrátí nedotčen. Můžu vám říct, že jsem si to vzal k srdci. Od té doby už mě celkem se mnou nic moc jako nehnulo, aspoň ne v tomhletom směru. Dokonce jsem potom i poslal do vesmíru takový to, tak si to kluci užijte. Vím, že to nemáte jednoduchý. A konec konců jste se nechovali jako úplný dobytkové. Protože já vím, jak se zloději umí chovat. Ale myslím na to, na ten háček, když se vracím k tomu, co jsem řekl o té identifikaci. Tohle je ta identifikace. Tohle je identifikace s tím zlodějem. To je identifikace s nějakou bolestí. To je identifikace s nějakou integritou. To je identifikace s nějakým územím. To je identifikace s jistým druhem nějaký rovnice mocenský. Ale ve skutečnosti nejhlouběji v tomhle jde ten Laoce, který říká ustoupení, tedy neidentifikací. Tím, že se neidentifikuju, mohu se do nebytí vrátit nedotčen. A možná, že to je ta představa, kterou nevím, já to v poslední době docela často slychám, jak někdo řekne, hele, já to vydržím radši takhle, já jestli to půjde, tak už bych se sem nerodil po druhý. Ten člověk se vrací k tomu ustoupit, nechat ten prostor volný, ať si to dítě v něm hází svými atomovými zbraněmi. Pokud si myslí, že to něco znamená. Ale ten, kdo ví, co se děje, pak by zároveň měl být asi schopen právě ustoupit, ale přitom nevyklidit to pole. V tom to asi je. Poněvadž jako určitá logika pak by řekla, no hele, ten moudrý, ten furt ustupuje, takže potom ten svět je zachvácený čistě už debilitou, že jo, poněvadž jako, ta prostě postupuje. Moudrost ustupuje, debilita postupuje, ale i na tohle mají Číňani geniální obraz. Oni říkají, to, kam moudrost ustupuje, není ta stejná úroveň. Moudrost ustupuje do vyšších pater. Tam za ní ta hloupost vlastně nemůže. To je to, jak oni mají tu představu o tom, že je tady ta hora, ona reprezentuje ten lidský egoismus a tu vstupnost a tu píchu, ale ona stejně nemůže růst až do nebe. Ale nebe může ustoupit kamkoliv. V tom ten problém vlastně není. A tak si člověk může vybrat, jestli se bude identifikovat a tím bude zaháčkovaný a bude skvělá oběť pro guru Járu, anebo jestli se odháčkuje sám, v tom smyslu, že se prostě pustí. Neboť víte, jak tady opici, že jo? Strčejí ten banán do nějaký té nádoby. A ta opice chytí ten banán a už se právě pustí. A tak se ptejme, jestli mezi náma a opicí nebo bizonem přece jen nemůže být určitý rozdíl. Nemyslím tím rozdíl, jak si, že my jsme víc nebo míň. Ale třeba můžeme být vědomější. Třeba můžeme být schopnější hlubšího pohledu na věci. A třeba dokonce můžeme udělat i ten zázrak, že když si něco uvědomujeme, tak z toho i vyvodíme něco reálného. To je... Pak bych řekl, že by se tahle planeta mohla jako poměrně rychle vylidnit. Abychom se přesunuli do mnohem zajímavějších sfér. Mimo jiný, když jsem tady citoval vlastně z té Inelie Benz, jo, která vlastně právě mluví o tom, že skutečným úkolem člověka je vyvažovat temnotu a světelnost. A úplně jsem byl nadšený, protože po dlouhé době já se to snažím svým klientům vysvětlovat už asi 15 let, jo, a najednou to někdy čtu, že taky někdo jiný o tom mluví. To jsem byl opravdu nesmírně potěšený. A vlastně ona dokonce říká, že ta arogance
toho našeho světa dosáhla takovýho stupně, že na nás musela být uvolená karanténa. Abychom, a že, ta, že je tady postavený takový štít zvláštní, to si berte, jak chcete, ale si o tom myslí, kdo chce, co chce, ale jako mě to v něčem lecos jako vysvětluje. Ona říká, že ten štít je postavený tak, že projde pouze vlastně vědomý člověk skrz, ale ten, kdo je tupej, tak o něj furt jako naráží a proto se furt vrací zpátky. Možná proto ten Buddha hovořil o tom, že není takovým problémem sem vstoupit, ale velkým problémem je se dostat potom ven. Tak, teď se bojím, že se vám zamotal hlavu víc, než jsem bych chtěl, ale zajímalo by mě, co k tomu máte vy. Třeba se nám podaří to nějak trochu víc, jak si propojit. Myslím tě, mě to potá hlavou delší dobu a ty o tomhle mluvíš častěji. A to je to, jak jsi říkal, když ten člověk dostane do té mezní situace, někdo se zhroutí, třeba muzicky, a někdo to posílí. A ty to vždycky tak vyprávíš, že mám pocit, jako, že to je jako docela, jestli se rozhodnou, to je to o tom rozhodnutí, ale moje osobní zkušenost s tímhle tím stavem je taková, že vlastně vůbec nevím, myslím si, že jsem ten případ, který teda který zesílil několiká, ale kdybych měl říct, že to bylo vědomí, tak to rozhodně nebudu tvrdit. Nevím, proč se to stalo, měl jsem to štěstí. A ty to vždycky říkáš tak, jako, že to je vlastně rozhodnutí. A mě to zajímalo, ne, jako, jak, to řekl, jak si to mám představit jako tu vědomost toho rozhodnutí. Já rozumím. Jako, pokud otázka zní, řekněme, že jsem v situaci, která je fakt prostě kruciální. Jo? Je to podobná situace, jako když ten člověk prostě drží ty póly pospolu a vlastně jiným lidem to připadá směšný, protože vidějí víc ty kalhoty, co z něj padají, a on ale jemu to směšný nepřipadá, že jo? Ale zároveň představme si i to, že pro toho člověka tím ta jeho trýzeň nekončí, dejme tomu, že ona jenom někam ustoupí a on potom zase často pod vlivem nějakých medikamentů prostě se jako kdyby unormální, ale protože je v něm něco živýho, tak třeba v těch případech to tak často je, prostě on zase ty prášky přestane brát a zase někam odlítne a na druhém konci prostě planety a honí ho a já nevím co všechno. A otázkou samozřejmě zůstává, a to je to rozhodnutí, které mám já na mysli, protože nemyslím si, že by to bylo o tom, že člověk přesně ví, co dělá. Protože jestliže člověk přesně ví, co dělá, tak se do téhle situace nemůže dostat. Protože je ve svém těžišti a ví, co dělá. Ale připustme, že každý z nás je v situacích, kdy si tím přinejmenším není jistý. Přinejmenším si tím prostě není jistý. A pak se musí ptát. Chci jednat, i když nevím, nebo i když si nejsem jistý. Možná, že moudrost začíná někde tam, kde si řeknu, ano, já vlastně nevím, a tak raději budu naslouchat. Ale v každém případě to, co vlastně rozhoduje v těchto případech, je převzetí osobní odpovědnosti. Byť u těch schizofreniků, bohužel, dost často, je ta osobní odpovědnost překrývaná odpovědností za vesmír. A tak se řeší nějaký galaxie, místo toho, aby ten člověk prostě třeba vzal lopatu a takhle přeházel prostě hlínu z jedné strany na druhou. To on neudělá, místo toho bojuje s galaxie. A jestliže bude schopen si uvědomit ten rozdíl, tak potom samozřejmě je schopný žít i v realitě. Tak, ale dokud před ní bude vlastně utíkat do těch projekcí, byť velmi intenzivních a velmi, velmi silných, tak se vlastně nemůže uchopit v tomhletom smyslu. Proto si myslím, že pro mnoho lidí jsou ty duševně nemocní lidi nepochopitelní. A můžu ti říct, že velmi často, když mluvím se svýma klientama, a jsou ve vyhrocených situacích, tak pokud bych, já nechci úplně zobecňovat, ale velmi často je to buď
více méně nepřiznaná ekonomická a sociální závislost, ať už je to, nevím, co je lepší, prostě jestli to, že někoho živí rodiče a tím pádem nad ním drží kurátor prostě a on musí snášet jejich úzkostlivý reakce, který ho prostě iritujou a ničí, protože on si připadá jako zachránce prostě galaxií, anebo invalidní důchod, který prostě pobírá a který ho invalidizuje dál, protože z těch 6-7 tisíc, který pobere, nemůže ani nikde pořádně bydlet a je rád, když jako vůbec jako nějak přežije. Jo? Ale v tomhle smyslu ta situace až příliš často je situací nějakého nezakořenění a toho, že ten člověk jednoduchým způsobem, jak si se nechopí svých věcí do svých rukou. A už dávno by samozřejmě měl. Věk už na to má. Ale mentálně třeba ne. A proto jsem xkrát pozoroval, že ten člověk si raději vytvoří jakýsi projektivní svět, který pro něj funguje naprosto reálně. A nahradí mu tu obyčejnou, reálnou, jednoduchou věc. Když řeknu tomu člověku, tak běž kurva do práce. Běž nosit, vem takhle dopisy a roznášej je lidem prostě do jejich poštovní schránek. Jako. A on řekne, no, to jsem zkoušel. Ale podívala se na mě vedoucí tak ošklivě, že jsem tam druhý den už nemohl jít. Tak dobře, tak to je člověk, který se sám sebe invalidizuje. A je to ten háček, protože jestliže se vyhýbám tomu, proč jsem se narodil, pak mě to bude invalidizovat. A pak je tady další xkrát hierarchizovaný systém, který je tu připraven původně jako záchranná síť a nakonec jako síť, která toho člověka prostě omotá. Do chvíle, než se sám rozhodne převzít svoje věci do svých rukou. Já si myslím, že takhle to je prostě. Jo. Nenašel jsem zatím jedinou výjimku. Ale jako příběhu, který to vysvětlují, jsem slyšel fakt mraky. Kterýma si to ten člověk vysvětlí? Ale ten můj dotaz byl spíš, že si myslím, že každý se k tomu dostane nějakou svůj individuální, spíš, že se k tomu dostane, že se něco stane a on uvidí tu, že si to musí jít do vlastních rukou. Tak jakoby na to neexistuje nějaký návod, ani to tomu člověku nemůžu nějak vnutit, že? Když přijde k tobě, tak ty mu to aspoň můžeš nějak odzrcadlit, ale pak je 10 000 jiných lidí, kteří buď to nejdou někam, nebo jdou k tomu, který jim dá rovnou ty prášky a tím je zakonzervuje pravděpodobně na hodně dlouho třeba například. Takže... Jako chci tím říct, no, asi mluvíme o tom samým, no, že na určitý úrovni je to osobní rozhodnutí, ale ne tak, jak si to asi představuji já, že teďka prostě si sednu a řeknu, tak jo, teď jsem si to přečet, tak já se rozhodnu, že teďka. Protože každý to máme nějak nastavený a znám nějaký lidi, kteří jsou přesně v tomhle, hodně to podobně popsal, že někde dělá 2 hodiny a říká, prostě já nemůžu víc dělat, poněvadž. Přesně. Cítím, do mě bolí hlava, jak musím zůstat doma, pak tam zase někdy můžu jít. Jo, teď já jsem tady možná říkal ten příklad, že jo, o kterém píše Jung, jo, a je takový v jistém smyslu ještě úsměvný, ale už je jasný, že prostě on se potřeboval ubezpečit o tom, co to je vlastně tady tebe ten typ toho rozhodnutí, jo, kdy on prostě nesnášel školu, každý normální dítě nesnáší školu, že jo? Protože je to poprvé, kdy je zařazovaný do té vojenské struktury, která tady potom vlastně po té planetě funguje, že jo? Prostě. A funguje velmi spolehlivě. A on využil toho, že běžel, nějakého spolužáku podrazil nohu, on spadnul prostě na hlavu a od té doby, když se měl soustředit a pracovat, tak on dlíval. Takže prostě dosáhl toho, co chtěl. Nemohl chodit do školy, měl čas pro sebe, chodil po zahradě a snil. Konečně. Konečně nerušeně.
A ačkoliv on o svém otci nemluví, kdo ví, jakým, jako, s jakým respektem, tak přesto se domnívám, že tu historku, kterou on popisuje, že asi od toho otce nebyla tak úplně jenom jako spontánní, neboť on jako to malý dítě, když otec v zahradním altánu měl návštěvu, tak se tam připlížil, tak správně zákeřně, a poslouchal ty dospělí, co si říkají, když ten nevědí, že je poslouchat. A ten otec, někdo se ho ptal na toho syna, na tohohle toho Karla Junga, a otec řekl, no, je to těžká věc, my nejsme bohatí, takže ho nezajistíme, on nemůže chodit do školy, protože není schopen se učit, a tak, až my zemřeme, což nebude dlouho trvat, bude odkázán na státní péči, bude muset být svěřen nějakému státnímu ústavu. No a to v tom Jungovi vyvolalo takový děs, protože to byl ještě jako, ještě to byl měl zdraví, jo. Takový děs, že okamžitě běžel do otcovy knihovny, tam vybral první knihu z regálu a začal studovat. Po 5 minutách omdlel, probral se, ponořil se znovu do studia, po 10 minutách omdlel, probral se, znovu se ponořil a po 4 hodině znovu omdlel. Znovu se ponořil a pak už nikdy neomdlel. Kdyby on vám k tomu mohl něco říct, tak jsem přesvědčený, že vám, on k tomu říká jedinou větu. Od té doby vím, co je hysterie. Nemusí to pozorovat. Zažil to sám na sobě. A zažil, jak je to účinný, to, že člověk sám sobě řekne, že to nejde. Tohle přece nejde. Tohle přece není možný. Jasně, akorát nechápe, že to je sugestce, hypnóza, že prostě přijal sugestci. A ta sugestce říká, že tohle nejde. Když budeš studovat, omdlíš. Ano. Ale znamená to, že omdlíš, pokud přijmeš tuto sugestci. A pak se taky můžeš ptát, jak to je opravdu. Takže já jakoby tím nechci tady vzbudit dojem, že nesoucítím s lidmi, kteří jsou nějakým způsobem invalidizováni. Protože se domnívám, snad to nebude znít jako přepjatě, že v jistém smyslu jsme invalidizovaní tady všichni na té planetě. A někdo možná žije v takovém světě, ve kterém on sám je tou raketou, do který nasedne a odletí pryč a už ho to nezajímá. A já jsem zatížený takovým jako debilním vlastně stavem, že bych nejradši, že bychom všichni byli schopni odejít jako společně. Jo? Mám takovou hloupou představu, že dokud se jako jeden poslední spící nějak neprobere, takže to je vlastně prvplatný, to, že všichni už jsou vzhůru. No. Akorát je o to, jako, proč do něj šťouchat, že jo? Počkáme, až taky probudí. Jo? A navíc myslím, že tenhle proces je ještě na hodně možná dlouhý čas. Takže takhle to třeba vnímám já. Jo? Pro mě to rozhodně není tak, že bych jako opovrhoval lidma, kteří jsou invalidizovaní. Vůbec ne. Chápu to, rozumím tomu, mám to pro to hluboké soucítění i porozumění, ale neznamená to pro mě, že bych jako, jak bych to řekl, jak říkal ten Ruiz, že jo, já tančím, moje manželka tančí, a jednou moje manželka říká, hele, já netančím, já pláču, pojď plákat se mnou, jako. On říká, tak jako předtím jsme tančili dva, teďka už tančím jenom já, ty pláčeš a ty chceš, aby už netančil nikdo. Aby jsme tady jenom plakali. Tak víš co, já ti navrhnu jinou věc. Vyplač se, jak potřebuješ, já mezi tím budu tančit a až tě přestane bavit plakat, tak se třeba můžeš připojit k mému tanci. Takhle to vnímám já. Ať si každý dělá, co chce. Ale neznamená to, že jakoby, že by člověk se měl tvářit, že se děje něco jiného. A myslím si, znovu to říkám, že tento kruciální moment je, jsem schopen nebo ochoten převzít zodpovědnost za svoje věci do svých rukou. Jestliže ano, pak tyto otázky jsou nadbytečné. Jestliže ne, pak mě eminentně zajímá. Protože se ptám, co způsobuje jednotlivý lidský bytosti, že je přesvědčená, že nemůže o svých věcech rozhodovat sama. Je to samozřejmě záhadný. Jo? Já jsem na to nabídnul tuto
odpověď, která může vypadat přitažená za vlasy, ale domnívám se, že to, s čím vlastně člověk bojuje nevědomě, je hluboce zakořeněná tradice, že světlo je lepší než tma, protože světlo je dobro a tma je zlo. A tak má světlo plný právo tmě šlapat na krk a demonizovat jí prostě. A zaměňovat jí za zlo. A to je moje odpověď. A myslím si, že pokud si člověk tohle promedituje a promyslí sám sebe a ve svém srdci, tak nech zváží, jestli to, co říkám, je smysl, anebo jestli to je pro něj nějaký druh inspirace. To je všechno. Nějaký dotaz. Jak bys teda dal vlastně tady ta sugestie, protože zrušit, ne tak to masochistickou metodou, jo, ale něčím rozumnějším a citlivějším, na to málo kdo vydrží, jo. Jak to myslíte, masochistický? Co to máš masochistický? Se stále mluví, že jo, že ještě do těch knihovny, jo, začal to číst, hodně, vlastně začal číst za stanu, jako kdo tohle to vydrží, jo, takže jestli nebyste tomu nějaká další metoda. A ještě bych měl jednou otázku tomuto, co to vlastně v tom člověku způsobuje? Jako, jestli je to vnitřní muž, vnitřní na ego, nebo kdo vlastně na to takhle přistoupí vevnitř, protože já to cítím jako nevědomou věc, že se mu to stalo, tak on to jako mě přijal, ale kdo to mě přijal, to nějak jako nechápu pořád, kdo to mě přijal. To je výborná otázka, jo. Já vám k tomu musím říct, že se domnívám, že toto je určitý druh iniciace, kterou tady popisuju, a že tuto iniciaci potřebuje projít někdo, kdo bude ve svém budoucím profesním životě konfrontován mnohokrát s touto situací a kdo bude nucen tuto situaci jí čelit a nějakým způsobem jí rozumět. Vůbec si nemyslím, že by to byla iniciace pro chlapíka, který bude žít na kopci a vyměňovat papíry v meteorologické stanici. Myslím si, že tento nebude potřebovat, ten bude potřebovat jinou iniciaci, jinýho typu. Ale ten, kdo má pracovat s lidmi a kdo se má setkávat s lidskou nevědomostí, on někde velice dobře říká, Jung, a můžu to jedině potvrdit, že pokud vlastně ten terapeut má tomu člověku, který k němu přichází, být něčím k užitku vůbec, tak potřebuje spojit dvě zdánlivě protikladné úplně dovednosti. První je rezonance. To znamená, potřebuje vlastně naladit se, řekněme, na nějaký druh disociace, se kterou ten člověk přichází. No jo, jenže většina z nás, pokud se naladí na disociaci toho druhého člověka, tak je taky disociovaná. To je ten problém. A ten terapeut by měl být schopen se naladit a zároveň té vibraci nepodlehnout. Zůstat vlastně nějak pevný a stabilní, protože jinak nemůže tomu člověku nic nabídnout, kromě toho, že budou oba plakat. Ona je disociovaná, takže se disociuje sám taky takový. Proto vám to říkám, jo? To je druh zasvěcení, který potřebuje ten budoucí terapeut, aby líp rozuměl sám na sobě, aby si, a to se, to, o čem se teďka bavíme, to je prostě naprostá kosmetika. Jung se ponořil do světa schizofreniků prostě. On se ponořil do světa, ve kterém žijou schizofrenikové a on je uměl psychologicky léčit, jo. Tohle to je kosmetická věc, to je nějaká jenom hysterie. To je jenom to, že někdo na vás se snaží přenést svůj afekt, jako. Nic horšího to není, ale v momentě, kdy proti vám stojí ďábel, jako, tak to už je trochu jiný, jako, to už je jiný ring, jo? To už je na jiném hřišti. Takže domnívám se, že ten, kdo k tomu dává souhlas, ten, kdo dává svolení k této iniciaci, je vlastně ta duchovní podstata toho člověka, skrze kterou on potřebuje dojít do nějaké zkušenosti a do nějaké mohoucnosti. Jo? Dneska zrovna mi říká jedna klientka strašně zajímavě, mluvila o nějakém svým somatickém onemocnění a říkala, mám nějaké onemocnění, leče se to se mnou 3-4 roky, mám známou, ta má stejné onemocnění, akorát, že ona prostě během jediného dne sestoupila na dno svojí duše,
tam to přeskládala a druhý den ta nemoc byla pryč. Já se v tom plácám 4 roky, říká tato dáma. A já jí říkám, a myslíte, že víte proč? A ona řekla, ano, já jsem se na to ptala svojí duše. A moje duše mi říká, plácáš se v tom proto, aby ses něco fakt naučila. To jí ale neřekne její ego. Její ego jí tahá po doktorech, že jo? A její duše po nějakých letech prostě takovýto martýrie řekne, hele, to fakt už nemá cenu, jo? Když už jí řeknu, hele, to se mi vám půlku takhle vyřízneme těch orgánů a uvidíte, bude to dobrý. To je takový dobrý řešení, že jo? Máte problémy se štítnou žlázou, my vyřízneme, jako mandle, vyřízneme prostě, máte, bolí vás ruka, my vám ji vyřízneme. Až budete mít štěstí, tak vám uřízneme tu správnou, jako. Nejhorší mám pak uřízneme i tu druhou, jako. Takže ona se najednou probrala, řekla, hejte se doktora, s doktorama už se jako nebaví, když zjistila, že tímhle způsobem by jí právě ten systém invalidizoval. A od té doby se to výrazně zlepšilo, samozřejmě musí si to ještě ustát před svojí tchýní a tak dále, to prostě k tomu patří, ale je to její, jak by řekl ten náš hospodský, který jsem tady dneska zmínil, to je její polívka. Nebo její paštika prostě, jo. To si namaže na chleba a to musí ona skonzumovat. Ale ještě to neznamená, že bude muset, nebo že bude kompetentní stejný problémy řešit s jinými lidmi. Byť se to často stává. Jo, ten člověk tím nějaký druh kompetence vlastně získává, že projde nějakým problémem a umí do něj nahlídnout a líp rozpozná ty hry, které si ty lidi spolu hrajou. Takže já to vidím takhle. Ten, kdo k tomu dává souhlas, je ta duše, která říká, musíš se z toho něco naučit. A to, co se člověk učí, je samozřejmě to, co neví. To, co víte, se nemusíte učit. To si můžete maximálně opakovat. To zblbnutí. Než zjistíte, jaká je to blbost. A ta vaše duše znovu položí stejnou otázku, ale očekává lepší odpověď, zajímavější, hlubší. Jo, tak takhle si myslím, že to je. Ego nemá tyhle ty kompetence. Ego ty problémy spíš bych řekl jako vytváří. V tom je nesmírně užitečný, protože umí vytvořit zajímavý problém. Ano. Ono spíš kvůli těm, co se zdávám. Vy dneska zmiňujete ten okamžik, že stačí rozhodnutí. Já nedovedu tuto myšlenku uchopit, protože každý ráno, když se probouzím, když se na to vzpomenu, tak si říkám, ale ne, dneska budu žít jinak, dneska to bude všechno jinak. Pak jdu na silnici, dostanu se do dynamické situace a najednou slyším sám sebe, jak nadávám. Říkám se, hele, zase se nadával. A z toho mi vychází, že když jsem ve prostředku, já tomu říkám oko orkánu, tak nevím, že za hranici toho orkánu jsou to jenom 2 kroky. Tak jako když bych použil ten váš příklad, jak jste zmiňoval tu vaši tchýni, vašeho tchána, ten tchánek byl nemohoucí v pozici oběti, on dopouštěl na sobě, takhle já to čtu, že je v pozici oběti, takže není otázka na tu jeho ženu, jak to, že ty ho kastruješ, ale na něj, jak to, že ty to dovolíš. Ano. Ale on tím, že je uprostřed toho orkánu, tak on to nevidí. Tak tam, jak on se může rozhodnout, že a vozíčka se nenechám kastrovat, když ani neví, že je kastrovaný. Jak já se můžu rozhodnout, ne, teď se nebudu rozčilovat, protože se připravím duševně, že pojedu po silnici, tam mi budu čekat těch situací, a pak vlezu do tramvaje a tam je situace, na kterou se nepřipravím. Co vám se k tomu líbí? Víte co, ono, já jsem takovýhle rozhovory poměrně často je vedu se svýma klientama. Vidějí to úplně stejně jako vy a svým způsobem je pro ně velmi obtížný vlastně uvědomit si tu vibrační rozdílnost. Jo. Já jim, když mi říkají tohleto, tak jim říkám, vy jste se ale nerozhod. Vy si myslíte, že jste se rozhod, čímž do jisté míry uklidňujete nevím co, jestli svoje ego nebo svoji duši, protože kdybyste se opravdu rozhodl, jsem to nedávno říkal jedný klientce, říkal jsem jí, kdybyste se opravdu rozhodla, tak na vaší auře je to okamžitě zřejmý. A ona, vy vidíte auru? Říkám, auru vidíme všichni. Jde jenom o to, do jaké míry si to uvědomujeme, do jaké míry to připouštíme. Ale já jí říkám, tady mi 1,5 hodiny něco vyprávíte a to, že mluvíte o nějakém rozhodnutí,
vůbec nezměnilo ve vašem vyzařování vůbec nic. Je to jenom další způsob, kterým člověk vlastně odkládá to skutečné rozhodnutí. A já se domnívám, že to, co děláte vy, je velmi užitečný, protože to vlastně znamená, že zaměřujete pozornost určitým směrem. Dejme tomu, už jste si sáhnul na svoji nevědomost. Už vás vlastně zraňuje. Jo? Myslím si, že ten příklad s tím tchánem, nevím. Já jsem s ním o tom nikdy nemluvil. Jo? Zajímalo by mě, co by řekl. A nikdy jsem ho neslyšel říct, no, já se nechávám kastrovat. Jo? Já jsem to třeba vnímal, ale protože jsem mě na to nikdy nezeptal, tak jsem neměl žádný důvod s ním o tom mluvit. Jo? Protože já jsem naučený mluvit s lidmi jenom na to, na co se už mě fakt jako ptají, že to znamená, že aspoň trochu může být možný rozhovor. Jinak jako chodit takhle od člověka k člověku a říkat, hele, člověče, a to je aura, no, jako, to už jsem si nechal zajít tuhle tu chuť, jako, to by mě bývalo, myslím, že jsem přivedlo spolehlivě, jako za ty zdi. Ale to, co děláte vy, je podle mě nesmírně užitečný proto, protože už tu pozornost zaměřujete na určitý směr vlastní nevědomosti, ty už jste si vlastně nějak vědomý, nějaký pociťujete a začínáte shromažďovat sílu k tomu záměru, no, v tom směru. A já tomuhle říkám, že se začíná naplňovat vlastně nádoba, pohár té nevědomosti. Člověk jenom neví, jak je ten pohár velký, to prostě bohužel neví nikdo. No. Takže když se něco učím, to je to, co nevím, když se to učím, tak já nevím, kolik musí tam nakapat té bolesti, než se to naplní. Ale můžu si být jistý jedinou věcí, jestli vydržím, tak dřív nebo později se ten pohár naplní a víc už se do něj nevejde. Jo. A to poznáte podle toho, že už nebudete uvažovat o tom, jestli se chcete rozhodnout, nebo jestli se rozhodujete, nebo nerozhodujete. Prostě budete stát v situaci, kdy budete vědět, že další krok už vede do propasti, pokud nezměníte ten směr a uděláte to. Moje zkušenost je, že to zatím udělali skoro všichni, pokud to nebyli vyloženě sebezničující týpkové. Jo. Ale většinou v tuhle tu situaci už jako přestanete o tom přemýšlet, přestanete o tom uvažovat a prostě už to uděláte. To je ten rozdíl. Ano. Protože zřejmě se to netýká jenom mě. A jaký můžou být důvody, proč sám sobě bráním v tom poznání a na co narážím? V jedných z vašich přednášek byste zmiňoval ten příklad, jak ten rozdíl osvícený, neosvícený, jak ten osvícený schodní baťok, pak se ho dá na záda, zase v roubkách dál. Já jsem byl na ayahuaskový ceremonii, požádal jsem si o vizit, vize přišla v podobném znění, šla kobylka, měla na záda trám, postavila se vedle mě, schodila trám, řekla, takhle se to dělá, teď dávej bacha, vzala si, odkráčela, nebylo mi jasný vůbec nic. Tak jsem se ptal na dalších a dalších ceremoniích, co teda sám před sebou tajím, jestli by mi to mohli ukázat. Je jasný, že by to ukázali, ale způsobem, kterým já jsem to nepochopil. Tak když bych se vás zeptal, nebo kdyby se vás zeptal kdokoliv jiný, jaký můžou být ty důvody, proč to něco, což nevím, co je přesně toto, proč to tak pevně držím a nejsem ochotný pustit, proč je to pro mě toto tak důležité? Tohle je právě, proto jsem mluvil o tom, že někdy skutečně mezi tím člověkem a tím bizonem není rozdíl. Že tam vlastně hraje roli instinkt. Vím, že to někdy může znít velmi, velmi komplikovaně pro intelekt člověka, ale my se skládáme vlastně ze dvou základních úrovní. První úroveň je instinktivní a řekněme, že ona vlastně se v nás rozvíjí tím, čemu říkáme filogenetický vývoj. Jo, když vlastně ty dvě buňky se propojejí, tak opravdu jako kdybychom kopírovali celý vývoj živočišného rodu, až se teda jako dostaneme k tomu lidskému, jako by nám tím mělo být řečeno, toto je celá naše historie, toto je všechno, co je vlastně tady před námi, na co my navazujeme vlastně. A to tvoří nejenom instinkty, ale řečeno obrazně, jsou to ty zvířata v nás, ta celá vlastně historie života na této planetě, anebo možná v tom vesmíru, těžko říct. A pak je tu jiná rovina, a to je rovina ducha. Ta není vlastně poutaná ničím z toho, jo? To je právě ta rovina,
kterou Milan tak dobře jako dneska poznamenal, že prostě, když jen tak jako čte a nic ho jako vlastně k tomu, nic jako neočekává, tak najednou prásk a duch je manifestovaný. Po druhý políčíte na ducha, on se vám vysměje do pravýho ucha prostě, jo. Řekne vám prostě, ha, ha, ha. A to je ten rozdíl. Já jsem jednou měl takový sen, ve kterém jsem se dostal do světa forem, byly tam zvířata, jenom zvířata, a každý to zvíře vždycky zvláštním způsobem reprezentovalo formu, kterou manifestuje. To znamená, že třeba slon zároveň byl jako samovar. Jo. Mně to nejdřív přišlo hrozně vtipný, tam byl slon, takhle pára mu jde z chobotu, jo. Tadyhle má ten, tu čepičku takovou tu čajovou. A potom vidím nějakou želvu, která zároveň je mísa, pak vidím strom, ten strom je zároveň je žebřík. A takhle tam chodím, koukám na to, směju se a najednou mi trošku smích přešel, protože si říkám, kde jsou lidi? A duch říká, lidi tu nejsou, protože ty jsi ve světě forem. A forma je sen zvířete. To zvíře v člověku je to, co ulpí na té formě. To zvíře v nás, ten instinkt, ulpívá na té formě. Duch ne. Duch si vane, kudy chce. Člověk má přímý podíl na duchu a proto tam bylo přímo řečeno, pro člověka není přirozený, aby byl spoután formou, neboť má přímý podíl na duchu a duch si vane, kudy chce. To je, může to vypadat komplikovaně, ale ve skutečnosti to, s čím člověk bojuje, přesně to, o čem vy mluvíte, je ten instinkt v nás, to zvíře, který sní o určitý formě, ono je tou formou a na té formě lpí. Lpí na té formě. A ono skutečně může být někdy tak intenzivní v té své vibraci, že vám pronikne až do šedý kůry mozkový a tvoří vaše názory, tvoří vaše přesvědčení. Vy můžete si myslet, že to jsou vaše svobodné rozhodnutí, ale právě sám pociťujete jako mnoho jiných, a vy máte to štěstí, že to aspoň vidíte, mnoho jiných lidí si to ani nevšimne. Ty jenom jedou vlastně v tom čistém instinktu a ještě ho považují za projev svobodný vůle. Jo. To je vždycky výborná známka, když už člověk naráží na nesvobodu svojí vlastní vůle, protože to už se v něm probouzí ten duch. Neboť ten si skutečně vane, kudy chce. A když vám řeknu příklad, může vám být jako, myslím, že by vám mohl být srozumitelný. Já jsem asi před nějakým měsícem nebo před dvouma měsícema jsem meditoval nad svým dosavadním životem a prováděl jsem jakousi rekapitulaci. A protože jsem určitá část mojí cesty týká se světa komunikace mezi mnou a úředníky s saturnskou silou, kterou jsem doposud, jsem si vždycky myslel, že se saturnským aspektem nejlíp jako budu jednat, když prostě budu se tvářit, že tady není. A ono mě to dohnalo, jako už mnohokrát v životě. A tentokrát prostě je to taková situace, která mi nezbývá, než jí prostě projít, než jí integrovat, jo? Než jako vést ten dialog s tou saturnskou energií. A ptám se takhle, jako jsem vanu nemám zatím, ale jsem v takovým nějakým ponoru a dostávám se k té svojí duši, nebo k čemu, a kladu tuto otázku. Jak dlouho tohle bude ještě trvat? Řekněme tomuto trápení, jo, s tím světem těch úředníků. A odpověď, která přišla, pro mě byla osvobozující. Pro někoho jiného třeba by nebyla. Ale ta odpověď byla naprosto prostá. Opravdu, jak ten direkt do té brady, prostě, když vám někdo dá. Bude to trvat tak dlouho, jak dlouho budeš ještě sám chtít sebe trápit? Tak dlouho. Pro mě osvobození, protože jsem si uvědomil, že jsem tvůrcem té situace. Já jsem ten magnetem, ten magnet, který tohle vyvolává, který tohle přivolává, přitahuje. A ano, je v tom jistý druh masochismu a nějakého trápení se s něčím, co stejně tady je a stejně to tady bude. A patří to do toho vesmíru. A člověk, nebo já, musím prostě přijmout. A když se budu chtít trápit, tak to nebudu přijímat a ono to bude v mém životě vytvářet prostě pakárnu. A pro mě najednou jsem si říkal, aha, takže proto jako já tady mám vyřídit nějaký papíry a takhle mi to tady leží, každý den to vidím. A říkám si, že to udělám zítra, je pátek, to už nemá cenu tam říkám, aha, tak jako.
tam za vám příští týden. A pak zase si říkám, ty, zase jsem tam nevolal, tenhle týden, aspoň jsem na to zapomněl. Aspoň jsem se k tomu nevracel vůbec v myšlenkách. Ale jak dlouho budu chtít sám sebe trápit, tak dlouho to budu dělat. A nebo prostě odhodím tuto už jako zbytečnou věc, když už mi to ten duch řekl, a prostě vezmu to a zavolám tam, najednou zjistím, že tam je docela příjemná paní, že si s ním docela dá normálně mluvit, jako vůbec mě nemává holý před zrakem mým, jako řekne, hele, to se vám nepovedlo tady to, ale já si myslím, že bychom mohli zkusit to udělat tudy nebo tady tudy, jako, a najednou se tam bavím s lidským tvorem. No, do té doby tam vždycky seděl takový divný úředník. Jo, je to trochu srozumitelný. Ano. Jestli můžu mít poslední otázku. Jaký je pro vás ve vašem vnímání rozdíl mezi instinktem, nebo projevem toho instinktu a strategií přežití, která má původ v dětských traumatech, ty potřeba. Já malej, táta velký, já bezmocnej, táta mi něco dělá a tudíž svět mi ukazuje, že tohle nemá vyřešení ve formě různých dynamických situací, které jsou mi nepříjemné. Co je teda instinkt? Já si nejsem jistý, jestli tam skutečně je nějaký podstatný rozdíl. Tam jde spíš o to, že když hledáme analogie mezi těma situacemi, tak je to, hnedka jak jste to řekl, tak mi naskočil obraz těch myší nebo těch krys, který z té potápějící lodi utíkají do toho moře a tam se utopí. Je to instinkt, je to instinktivní projev, který v tomto případě těchto 100 krys utopí. Oni by se utopili tak jako tak, prostě jo. Ale utopí se, ještě tomu jdou jako vstříc. Zatímco ve svém souhrnu tento instinkt pomáhá krysám přežít. Díky stejnému jednání některé krysy zahynou, ale krysí rod díky stejnému instinktu přežívá. Ten rozdíl by byl asi v tom, že jestliže jako malý dítě, možná, že i na základě nějakého instinktu zvolím nějakou strategii, v tuto chvíli je otázkou, do jaké míry se rozhoduju vědomě a do jaké míry je to vlastně instinkt, který mi řekne, hele, musíš začít hrát tuhle hru, jinak prostě nemáš moc šancí. Tak to začnu hrát. To není v nepořádku. Jo? Dokonce tyhle ty strategie samozřejmě vytváří potom komplexy a ty komplexy potom si sebou neseme, že, v životě. Ale jestliže člověk, a to je v tom je asi ten velmi podstatný rozdíl, a vlastně točíme se pořád kolem stejného momentu, jo? Jestliže člověk dojde do toho momentu, ve kterým nahlídne tu slepotu, respektive, ale je to vlastně slepota, protože se to točí furt dokola. Mechaničnost je možná přesnější, jo? Tu mechaničnost, kterou ten komplex, ten naučený vzorec chování, vlastně pořád projevuje, pak může se zeptat sám sebe, a je to zase další otázka, jo? Mám v tom pokračovat dál? Jsem schopný v tom pokračovat dál? Jsem schopný to odložit? Můžu tento vzorec odložit, neboť on mi pomáhal, když mi bylo 5, ale teď je mi 50. A možná už nemusím tohle dětský v sobě nosit dál. A když půjdu ještě dál v té úvaze, tak bych musel říct, že pokud by toto, a narážíte na velmi rozšířený způsob různých obran, jo, psychických, potom by se skutečně mohlo stát, že právě na rozdíl, že by ten rozdíl byl v tom, že ten instinkt těm krysám pomůže přežít, zatímco toto chování by skutečně mohlo vést k velké katastrofě, která by mohla zásadním způsobem ohrozit budoucnost lidstva na téhle planetě. A už se to děje. Jo, už se to vlastně děje. Protože když se podíváte na to, jak vypadají evropský lidi a když se podíváte na lidi, kteří žijou trochu víc ve styku s realitou, tak ten rozdíl je poměrně dost velký. Jo, je, že nějaká planeta vůbec, že se k tomu tady klidně, že to nemusí být jako moc daleko. Jo, že budeme tak vlastně svým způsobem neschopní čelit té realitě, ale zároveň děláme všechno pro to, aby ta příroda na nás nějak už jako zareagovala, což se vlastně děje. A ono buď nás to jako potom probere a právě pak už si nebudeme klást otázky, jestli jako se chcem nebo nechcem. Prostě už je to
o té propasti. Takže podle mě v tom by ten rozdíl mohl být. Ačkoliv ten instinkt působí jako slepej, přesto ve výsledku umožňuje přežití toho druhu, zatímco komplexový jednání se jeví zpočátku, jako by se pro ně člověk rozhodnul, ale čím díl ho sebou nese, tím víc ho vzdaluje od reality, a tedy od života. Tak přátelé, já mám dojem, že jsme zralí na nějaký vtip a ukončit. Má ještě někdo něco, co by si nechtěl odníst odsud? V sobě, myslím. Nějaký zlatý vejce. Ano. Už tam běží. Zaláma kolegyně. Že cítím, že se tomu blížíme k hypoxii. Možná to pak nechám na vás, jestli chcete odpovědět nebo ne. Ale já jsem se zeptat z pozice, z který doufám teda, dostáváte otázky dost často z pozice lékaře. No a teď, jak s tím mám pracovat? Do jaké míry já pomáhám, anebo lekám? Já někdy to cítím, že ty lidi, že už jsem se na ně napojila, ale není jich mnoho. A v Praze jich teda vůbec není mnoho, v tom centru Prahy. Nevím, třeba mimo ní už je takový ten ruch menší, ale mám se o to odprostit, že to je jejich odpovědnost. Nebo mám jim dát to, po čem važit, tu diagnózu. Ale já vím, že v tu chvíli já jim současně můžu vyvolat, protože to není vůbec raditní. Když jim to vyložím, tak za týden s tím přijdou opravdu z toho bolestí. To je docela moje častá zkušenost. Tak nakolik já tím lidem ubližuju nebo jim nabízím tu vějíčku, kterou oni potřebujou, kterou jim dážou ty antidepresantní prášky. A já jim dám nějakou jinou diagnózu, no, třeba nějaký prášky, antibiotika, že trendy. Jak s tím musím pracovat? Jak si to mám já v sobě zpracovat? Nebo mám říct si sama v sobě, tak pokud už jsem to z toho nadřela, tak přeci nepůjdu cestou kompromisu a mám pustit? A co ty lidi, co vím, že jim pomáhám? Co mám dělat? Jo, já asi vaší otázce rozumím. Ale jediné, co vám k tomu říct, dvě věci vám k tomu můžu říct. Za A, že z toho, jak o tom mluvíte, tak vy už to víte. Vy to víte, jenom ještě trošku možná, jak se to říká, se konfituje, tak je dobrý, když se to konfituje dlouho. Takže si myslím, že ještě potřebujete chvilku jako času na ten jakýsi přesun, ale vnitřní. Ale domnívám se, pokud by vám to k něčemu bylo, že nemůžete udělat chybu, když budete k lidem, kteří k vám přistupují, kteří k vám přicházejí, vnitřně přistupovat partnersky. Partnerský přístup vlastně neznamená, že vy víte víc anebo míň než ten člověk. Partnerský přístup pro mě znamená, že hodnota toho, kdo ke mně přichází, je stejná jako moje. Není ani menší, ani větší. To je pro mě partnerský přístup. A pak já mám ještě partnerský přístup spojený s tím, že vykládám karty na stůl. Vykládám je na stůl prostě. To znamená, podívejte se. Tady to si o tom myslím, tohle dokonce vím. A taková je moje zkušenost. Ale rozhodněte se vy, jaká je vaše cesta. Já vám to vnucovat určitě nebudu. A potom vzniká to, co je vlastně se mně zdá nejcennější, a to je partnerský dialog, kdy vy musíte začít jako rozlišovat, že jo? Jestli z toho člověka mluví jenom strach, nebo jenom neznalost, taky se musíte ptát sama sebe. Mně hrozně pomohl doktor, který mi pomáhal, když jsem měl zlomenou ruku. Že moje přítelkyně mě přesvědčila, ať beru nějaký obenzin, a já jsem si říkal, dobře, já si koupím obenzin, mě to je jako jedno. A ten doktor říkal, já vám se to rychle hojí, to vypadá po třech nedělích, že už vám můžu jako sundat tu sádru. A já říkám, to je fajn, možná, že je to díky tomu obenzinu,
A on, já jsem podpořil tu léčbu tím benzinem. A on byl teda, pro mě už to byl fakt jako, ten byl mudrc, jo. On, ne mudr, ale mudrc, jako. A on řekl, no, farmaceutický průmysl jste podpořil určitě. A to se mi hrozně líbilo, rozumíte, že on se jako nevzdal z odpovědnosti, taky vyložil tu kartu prostě, jo. Řekl mi, tohle si myslím já, tohle je moje zkušenost, vy se rozhodněte, jak chcete. Neřekl mi, no to jste udělal pěknou kravinu, ne, prostě, řekl to pro mě, on promluvil jako moudrý člověk. A zároveň jsem z něj cítil, že mě bere jako, jako sobě rovnýho, že mi neříká, já vím víc než vy. Jo, jestli tomu je, trochu je rozumět. Ono, mně to přijde, že to je, aspoň teda v mém lékařství asi to jako všichni ostatní to mají taky podobný, ale u mě ty lidi musí vyložit ty karty na stůl jako rovnou. No jasně. A mají mě ale sakra blízko. A kolikrát jim, vždycky jim nejsem příjemná. Je to hrozně nepříjemný. Já a gynekolog to jako hodně nepříjemný. No, víte co, já si myslím, že vím, o čem mluvíte, protože ke mně velmi často přicházejí lidi s úzkostí. Lidi mají různé úzkosti, jo. Rakovina, to je velká úzkost prostě, jo. Dokud vám neřeknou, že máte rakovinu, tak máte velkou úzkost, že vám to jednou řeknou. A ono podobné je to s psychickou nemocí. Ke mně přicházejí lidi s úzkostí, jestli jsou normální. Jsem normální, když ke mně mluví prostě můj mrtvý otec ze záhrobí? Jsem normální? Jako, jo, jako, a teď si jente, co já mu na to mám říct? Jako, já, pro mě je to normální, ale možná, že zrovna v jeho případě to třeba normální opravdu není. To přece já o tom nemůžu rozhodovat, to je přesně to, co já mu řeknu. Já nemůžu rozhodovat o tom, jestli váš duševní stav je zdravý nebo nemocný. Prostě o tom buď rozhodne vaše bezprostřední okolí, nebo váš vnitřní pocit, že jo. Ale v zásadě se mi zdá, že to, o čem se tady bavíme, je moc, kterou mají v rukou psychiatři a mají v rukou lékaři a jako jí mají v rukou prostě kněží a já nevím, vědci, že jo, se svojí vědeckou pravdou, ale záleží na tom, do jaký míry se s tím identifikují. Já se s tím prostě neidentifikuju. Pro mě je podstatná ta lidská bytost, která přichází. A jestliže můžu a moje svědomí mi to dovolí, jí trochu podpořit ve smyslu pochybnosti, která si myslím, že je zdravá. A řeknu tomu člověku, co, já nevím, jestli vy znáte tu historku, že jo, já když jsem se málo dostal tady do Bohnic, protože když jsem měl tu největší krizi, tak jsem telefonoval, ať pro mě přijedou. Jsem nebyl schopný už vítání na ulici. A dovolal jsem se vrátnýmu, že jo. A vrátný je teď jako... Dost dlouho trvalo, než vrátnej pochopil, co já po něm chci, jako. A pak řekl, no ale vy nemůžete být blázen. Já říkám, co vy o tom víte? Já tady vidím blázny každý den. A všichni říkají, že nejsou blázni. A vy říkáte, že jste blázen. Tak jste. Já si myslím, že Pán Bůh jako v tomhle smyslu projevil jako opravdu velkou laskavost. Že jsem to vyřešil na úrovni telefonátu z vrátny. Myslím, že kdybych se dostal o dvoje dveře dál, tak jsem tady možná doteďka už jsem tady byl zabydlený. Já to musím říct, že tady pracuje, psychiatr. Takže to chci říct, jo. Člověk asi by si měl být vědomý té moci v uvozovkách, kterou tato víra sebou přináší a pak se samozřejmě musí ptát, jestli do jaké míry se s ní právě identifikuje, do jaké míry jí užívá, do jaké míry jí zneužívá a tak dále. A tím si myslím, že se zase dostává k tomu člověku, který k němu přichází, ne jako k pacientovi, a dokonce si myslím už ne ani jako ke klientovi, ale jako k partnerovi. V tom já vidím klíč. Je tam určitě, to už jde s nima dneska jeden pracovat. Tak jo, děkuju. Tak jo. Už končíme, já furt přemýšlím o tom vtipu. Závěrečně. Ale já si vám ho řeknu. Je krátký a věřím tomu, že ho časem třeba doceníte. Když Bůh řekl, budiš světlo,
zvuk už existoval. Moc vám děkuju, že jste přišli na dnešní přednášku. Bylo to docela hustý, že? Jak říkal Milan, přituhuje. A opět jsme se dozvěděli to samé, co po každý přednášce. Závěr, už příště nemusíte chodit, zase to bude stejný. Je to důležitý ten vrátný. Je to o našem rozhodnutí. Vrátný. No a takže. Příště vám můžu říct, že téma ještě není daný, ale termín už jo, 18. října. Pokud máte nějaký nápad na nějaký téma, tak můžete nám napsat mailem na stránkách dajanopraha.cz. Najdete kontakty. Pokud byste věděli o nějakým výjimečně pěkným místě podobným, tak nám můžete dát tip, že tohle místo je 18. obsazený. Pokud si chcete odnést něco víc ještě než zážitek z toho hutného vyprávění, tak u východu jsou knihy Pierovy, jsou tam nějaký CDčka, hudební, meditační, jsou tam i letáčky s pozvánkou na hudební lázně nebo do Dajány, na to sklidnění a na to najít ty odpovědi a sama sebe. Na tu harmonii, o které mluvil Pierre, dostat se do harmonie, najít tu harmonii, to je vlastně pro mě ta podstata. A ještě vás chci pozvat na jednu výjimečnou akci. Pozítří tady bude takový krásný duo hudební Mirabai Saiba, krásná hudba, takže pozítří. Najdete to všechno zase na webu, na hudební meditaci do Dajány a nebo kamkoliv na nějakou pěknou, příjemnou, harmonizující. Moc vám děkuju, moc děkuji Pierovi, Milanovi. Mějte krásný den, užívejte si života a buďte v harmonii. Děkuju.